Vítejte, dobrý večer. A teď už na to opravdu jede, takže zdravím i ty, kteří se koukají doma. Případně zdravím ty diváky z divadla Kampa, kteří se pak dívají na záznam doma. To znamená, že teď vás zdravím dvakrát. To je dneska už možné díky té technice, dokonce někdo se může dívat opakovaně a toho zdravíme opakovaně. A někdo, kdo se cítí málo zdravý a chce se hodně pozdravit, tak si může ty pozdravy pouštět dokola. Prostě si vystřihne jenom ty pozdravy a jo, zdravíme. A nebo můžeme říkat to ahoj, ať se jako hojíte, ahoj, zdravíme. Všechny ty, kteří koukají, nebo někteří jenom poslouchají, protože třeba se to sleduje někdo nevidomý, ale toho zase neurazí, že mu řeknu, že kouká, protože nevidomí jsou zvyklí říkat tak na viděnou a tak až se zase uvidíme. Oni to používají jako normální frázy. Vítejte na tomto odloženém vlastně, jaksi, nebo přeloženém setkání, protože dnešní host tu už měl jednou být, technické okolnosti znemožnily tu možnost a dneska se to povedlo. Takže dneska dorazil pan magistr, doktor Rostislav Václavek. Dobrý večer. Máš tam RNDR, ne? Nebo... Jo, je to já tam. Já jsem se lekl, jestli to RSDR. To bylo, to už pamatuju jenom pamětníci, to bylo z rozhodnutí strany doktor RSDR. A... To by bylo pruser. To by bylo něco jako ta Plzeň dneska, ty práva. Něco jako práva v Plzni. No. Takže ty jsi RNDR, doktor přírodních věd. Ano. A kterých konkrétně věd? No, je to takové specifické, neúplně obvyklé. Říká se tomu sociální geografie a regionální rozvoj. Mm-hmm. Je to vlastně jako taková oblast, kterou jsem vystudoval. Velmi krátce jsem se jí věnoval a velmi ještě kratší dobu jsem ji praktikoval, abych od ní velmi úspěšně, velice rychle poodešel. Mm-hmm. Ale jako chvíli to bylo nadějné. Jasně, to jako... takže jsi se dozvěděl hodně geografických důležitých věcí. Potom, a ta, až potom nastala ta cesta k dechu, nebo ta byla už průběžně předtím? No, cesta vlastně k dechu, nebo k sobě, nebo tak nějak jako k té podstatě právě toho, kde to méně znamená více, nastala v podstatě v posledních 3 letech, kdy mi vlastně celý život, znamená 38 let do té doby před těmi 3 lety, myslím, mi bylo sdělováno vlastně něco, čemuž jako jsem věřil. Ty mluvíš tak, jako, že kdyby mluvil hlas? No nebo? Právě, to já právě jako takhle musím říct, protože mi to jako tak to připadalo. Těch 38 let jsem si připadal, jako prostě, že to fakt byl jako nějaký hlas vnějšku, který vlastně jako říkal, že my jako reálně opravdu jako rodina jediní v České republice vlastně trpíme hypokalemickou familiární svalovou periodickou obrnou. Čím trpíte? Počkej, řekni to pomalu, ty to říkáš tak zběsile. Jak takže hypo, je to vlastně co? Nedostatek draslíku, to je to hypokálium. Tak jo, kálium. Takže hypokalemická, familiární, jakože to je jako rodinná, já genetická. Já myslím, že to přátelský, jako familiární. Je to velmi přátelský jako druh, no, když ho máš jako ve svém okolí. Takže a pokračuje to teda? Familiární periodická, znamená, že to opakuje. To chápu, to je perioda. No, svalová, to znamená, rozumím. Že to zasahuje příčně svalové, vlastně, nebo vlastně příčně provované svalstvo. No a obrna, tak je to prostě paralytický jako stav, kdy vlastně ta příčně provované svalstvo přestane fungovat. Jakože úplně, si prostě ležák. Prosím tě, a tohle to ve vaší rodině se někomu děje? No to se děje jako víceméně všem? Včetně vlastně jako mě, všem z máminy strany, vlastně když to jako vezmu. A je to taková jako specifická záležitost, kdy třeba tebe by zabilo 8 tablet draslíku. Draslík se dává třeba v celách smrti vlastně do těch injekcí, aby se zastavilo srdíčko při hyperkalemii. A tebe by to teprve rozjelo. Já těch 8 tablet vlastně kdybych vzal, tak vlastně jako se jako nic vůbec nestane, je potřebuji 120 denně, abych jako normálně jako fungoval. To je jakoby takový jako takové specifikum veliké. No a věřil jsem tomu, že to tak je a že to je vlastně stav neměnný. A že to je geneticky daný, přesně tak.
A je to prostě jako spadá to, a jako ono to reálně opravdu spadá do těch 2% vlastně těch geneticky neřešitelných, jakože psychosomatickou cestou se nedá dostat vlastně k řešení jako té paralýzy. Mm-hmm. No a tak to bylo prostě předloženo, tak to vlastně... S tím jako, si počítal tak nějak? No, ono se s tím blbě počítá, jako celkem zajímavě se s tím žije, když vlastně každý den jako co 6 hodin musíš bez výjimky vzít, protože jinak upadáš vlastně do absolutní paralýzy, vlastně kdy takhle nepohneš prstem, nepomůžeš si prostě nijak... A co to jako, bereš každých 6 hodin? Traslík. Teď už jako ne, ale bylo tomu tak. Jo? Takže... Tady bychom měli zbystřit. Já jsem se tě ptal, protože jsem dělával pořady s Vladimírem Kavkou a tomu zase řekli, když mu bylo 10, že má cukrovku a že za 2 roky zemře. Mu řekli ti lékaři tak jako milosrdně. A pak mu řekli ve 12, že se to trošku nějak o to, že možná zemře tak za rok. A takhle mu to odkládali pořád, že bude umírat. A on si zvykl žít s tou smrtí. A proto on se třeba nebál smrti. Jo, no, my to máme jako tak jako podobně, protože vlastně když jsi v té paralýze, tak vlastně v podstatě si jako ležíš v mrtvém těle, vlastně nefunguješ, jo? Jako běží tam jako srdce, cítíš, že prostě jako bije srdce. Když to přijde potom do horšího stavu, tak už vlastně se potom zastavuje to srdíčko. Takže vlastně nesmí se ti stát, že jako na den jako někde jako něco zapomeneš nebo máš nehodu a někdo jako prostě nepočítá s tím, že by ti měl dát tu dávku, protože si myslí, že třeba by ti dal hodně toho draslíku a zablbí tě a on tě zabije, že ti dá málo. No, ale ti lékaři vlastně nemají žádnou obeznámenost o tom vlastně, co tady toto vůbec jako je a tím pádem jako xkrát se stalo, že jsme vlastně sepisovali i jak se tomu říká, když vlastně tě musí z nemocnice reverse, přesně tak. A bylo to jako složité prostě, protože samozřejmě ti lékaři v dobré víře toho, aby tě neublížili, tak ti to nechtěli dát, jenomže tím, že ti to vlastně nechtěli dát, tak vlastně způsobovali tu cestu jako na onen druhý, na onu druhou stranu. Takže jste pěkně vykutalená familie. Tady. No, máme to takové jako... potížisti trošku. Přesně tak, jsme takový potížisti. A ty ses ještě jako rozhod teda... Já jsem ještě černá ovce z těch potížistek, no. To vidím, já tě úplně. Nevypadáš paralyzovaně. No, jako to takové, je to takové lepší, jako postupně. No, jako bylo sděleno, ale já ti to jako můžu říct jako taková léčba šokem. Je tady ten obrázek vlastně, kam to člověka dostalo, když tomu 30 let vlastně věřil. Tak to vlevo jsem já a to vpravo taky. A vlastně ten... Počkej, a to je foceno stejný den, nebo jak? To je ráno. To je ráno, to je večer. No. A to je večer, když to jako vypadá jako večer dobře. To je vlastně stav, který vlastně, ke kterému člověk dospěl, když si vlastně už neměl si vlastně rád sebe, nevěděl si kudy kam, věděl si, že vlastně nemáš počítat s ničím, že vlastně všechno je to nastaveno, že vlastně jako nic si nemůžeš dovolit, nikam nemůžeš jako pořádně zajet, protože vlastně by tě okamžitě jako... Takže tak jenom pomalu. Takže ten draslík je sůl, ta tě rozežírá pomaličku zevnitř, protože v těch dávkách ti to samozřejmě zužuje stěnu střev, stěnu žaludku. Takže jsi to musel zajídat obrovským množstvím porezního materiálu, piškotů, rohlíků, prostě co nasálo, vlastně ten draslík na sebe navázalo. No a to samozřejmě jako nějakým způsobem v tobě vytvářelo určitý objem, že jo. Ten objem vytvářelo určité množství sebelásky, že jo. Ta sebeláska vytvářelo určité množství jako spousty věcí kolem, že jo, jako třeba cigárko, a jako třeba vínko, a jako třeba tamto a ono. A člověk tak pomaličku, polehoučku od sebe odcházel. Až přišel na to, že se vlastně zbortilo úplně všechno, no a že už vlastně nemá co ztratit. A ta změna byla v těch 38? Vlastně byla v těch 38, kdy vlastně jako to došlo tak daleko, že vlastně tělo už bylo plné zánětů, vlastně vztahy byly v rozpadu, tehdejší vlastně jako situace byla víceméně neúnosná, bylo to vlastně jako už jako bylo ti to jako vzdálost, to prostě v podstatě jako z toho odevzdal, jasně. Což je to nejlepší, co můžeš vlastně v daný moment udělat. Většinou se to lidem děje až před smrtí, tak naštěstí se dostalo dřív. Takže to odevzdal... No ne, to před smrtí je to vždycky, dokud si naživu, že? No. Zblbý je po smrti, když se ti to děje. To už... Jo, tak... Zatím se tady všichni tak nějak jsme před smrtí, to je celkem... Takže se dá... Takže vlastně... Ale co byl ten, jako, co spouštěč byla ta chvíle? To bylo jako velmi zase tak, jak jsou ty věci jednoduché, že jo? Ty, které jsou funkční, ty, které prostě jako opravdu jako nějak dlouhodobě trvale tě můžou měnit, tak musí být jednoduché, aby se jim nezabývala mysl. A mysl prostě vypne a necháš tu moudrost těla vlastně dělat to své. Tak jako kdyby mysl ovládala naše dýchání,
tak za 5 minut si mrtev, protože by na to zapomněla, že skrze těch 70 tisíc myšlenek denně by prostě jako přestala jako dýchat, že jo. Tak naštěstí to neovládá naše mysl, naštěstí to má na starosti něco daleko inteligentnějšího, moudřejšího, do čeho my nezasahujeme, dělá to za nás. Můžu ti říct, že dneska se mi stalo. Jenom to je vsuvka. Mm-hmm. Já jsem byl na vatsu, na water shiatsu, vodní masáži, a ta spočívá v tom, že se odevzdáš, jenom ležíš, dýcháš, a ta facilitátorka nebo ta osoba, ta žínka vodní, prostě, která se o tebe stará, nebo ten vodní žžnec, tě s tebou tak jako manipuluje, ty máš zavřené oči a jenom se odevzdáš. A pak ti dá do ruky takový kolíček na nos a ty, když si ho dáš na ten nos, tak naznačíš, že jsi ochoten jít pod vodu. A pak ona s tebou zase, ona ti dá takový jenom ťuk-ťuk, takový impuls, že půjdeš pod vodu, tak se nadechneš, anebo vydechneš, já chodím po výdechu častěji než po nádechu pod tu vodu, jsem zjistil, že to je lepší, jo, což taky je určitá mentální zábrana nejdřív, jít po výdechu, že jo, pod hladinu. A ona mi tvrdí, že po výdechu vydržím déle než po nádechu pod tou vodou, což já nevím, já to nepočítám. No a stalo se mi, že tam se mnou kvedlala pod tou vodou a tak jako opakovaně to, a pak mě vynořila nad hladinu. A já jsem se zapomněl nadechnout. Já jsem byl už venku z té vody a já jsem pořád nedechal dál. A zjistil jsem to, až když jsem si to uvědomil. To byl tak zvláštní moment. Představ si, že to tělo nedýchalo prostě. Člověk by si myslel, že ono to bude dělat. Naopak, ta mysl to musela udělat, člověče. Bylo to obráceně. Najednou mysl říká, pozor, nedýcháš. Jo? A tak říkám, aha, tak jsem začal zase dýchat. Ale stalo se mi tato zvláštnost, že to tělo v klidu zůstávalo dál v tom stavu takovým jako bez toho dechu, ačkoliv jsem už byl ústy venku. Přesně tak. Tady toto jsou neuvěřitelné věci, které se vlastně dějí v těle, když mu dáte pokoj. Stejně jako když ho nekrmíte pořád, jenom protože někdo říká, že snídaně, oběd, večeře prostě mají být, tak zkoušíme tu redukci vlastně na všech polích působnosti. Proto vlastně postupně, když já to jenom stáhnu do toho předělu, no, co bylo tím momentem, tak vlastně to bylo jenom, že jsem viděl tehdy kamaráda v tehdejší práci, trenéra vlastně, brankářů určitého klubu. To klidně řekni. Baníku Ostrava. No to Baník. Baník, pičo! Přesně, jak chcete! Ole! Tak, no, a je to. Super. Já doufám, že dneska z Prahy odjedem. Tak. Nevím, to naštěstí spíme. Je to všechno pořád. A neřeknu, kde. Neřekni, kde jsme. Baník, jasné. No a on vlastně, my jsme seděli na jednom večírku a on mi vlastně říkal, jako, že se noří do vody, že jo, a byl jako leden. A říkám, jako, jestli mu tam náhodou nestříklo v bedně, jako, že jo, prostě, jako, co tam jako dělá. No, že si prostě vyseká díru, že, do ledu a... No to je lepší, protože jinak tam... Přesně, jako jinak tam bude, že jako... No ne, ty, já viděl toho Rusa, ty jsi to neviděl, jo? Jo, jste viděli to na tom YouTube, jak se ten Rus rozeběhne, že jako proskočí tím ledem po hlavě a neproskočí, že? Takže je lepší, jestli tam tu díru vyseká. No a... A tobě to vrtalo hlavou? A mi vlastně jako vrtalo hlavou, protože jako říkal, že u toho nějak jako dýchá, že jo, tehdy vlastně to byla jako technika, kterou používají Wim Hof, že jo, prostě byly to věci, které nějakým způsobem spojoval, mě to tehdy zaujalo, přestože jako já jsem nenáviděl studenou vodu jako bytostně, úplně jsem si nedokázal ani v sauně představit, že bych do toho vlezl, prostě jako bylo to věc, která prostě jako do bazénku, že bych si tam jako vlez, bylo úplně mimo. To si nebyl ty, kdo nenáviděl tu vodu, to byla mysl jenom. To jsem ho ještě nevěděl. No, to byly pouze myšlenky. A já jsem se na něho díval a on vlastně byl spokojený, byl vyrovnaný, vlastně tělo to přijímalo. Podezřelý týpek. A tak jsem si říkal, ty Rostík, co ty asi tak můžeš ztratit, kamo? Nic, že? No, tak jsem to prostě jako začal zkoušet, jenomže díky tomu, díky té averzi, kterou jsem tam v té mysli toxické své vlastně měl, tak jsem na to šel jako tak jako různě, různými vlastně oklikami, že jo? Blažná. No, jako hledal jsem si různé techniky. No a díky ale na druhé straně vlastně tomu jsem si vlastně přišel postupně na svůj systém, protože vlastně mi ten systém Wima Hofa neúplně vyhovoval v tom, že se vlastně v tom mraze jako dýchalo, tehdy se to ještě dělalo prostě jako ty 3 kola, prostě přípravy a tak dále, tak jsem si říkal, jako, že by to mohlo být jinak, spojil jsem to vlastně s pohybem, začal jsem vlastně praktikovat Qigong a v tom Qigongu se dělají taky určité vlastně dechové nástroje, jako výdech prostě spojený s určitým tumoefektem, s určitým tepelným vlastně procesem, který vzniká v tom těle na určité úrovni. Začalo mě to zajímat, jenomže potom mi začalo docházet, že ty věci v tom těle
tak nějak jako začínají energeticky fungovat úplně jinak, že mi je lehčeji, všichni jako, co jsem se tehdy přátelil s těma lidma, s kterými jsem třeba chodil na pivo nebo tak, že, tak mi jako řekli, že mi asi jako prostě stříklo, že si hrajem na nějakého guru a nevím co všechno. Tak jsem říkal, tak jako fajn, a teďka jako to říkali všichni, že? A když říkali něco všichni, trené, tak to je jako prostě jako, to musí být pravda, že jo? No. Tak jsem si říkal jako, ty vláho rostík, jestli oni jako nahoru jako fajn nemají jako pravdu, jestli fakt nestříklo. Jenomže for byl v tom, že mi bylo líp. A tak mi to začalo být, jak říká Mark Manson, u prdele. Tak. A tam záleží ten to, základ. Jestli věříš tomu, jak ti je, anebo co ti kdo kecá. Přesně tak. No. A ten for vlastně seděl dál. A já jsem vlastně půl roku svého života strávil vlastně 5-6 hodin denně s různýma dechovýma vlastně technikama, formátama. Začal jsem se začít zajímat o redukované dýchání, o to, co vlastně zátopek dělal a co ho v podstatě jakoby dostalo tam, kam ho to dostalo, protože spousta lidí vlastně vnímá jeho výkon jako něco, co se týká těla, ale on to vlastně dokázal hlavně díky hlavě a mysli a dechu. A propojení vlastně toho dechu v redukované podobě. Jenom vložka, to víš, jak on vyhrál ten maraton? To znáš to, co se tam stalo s tím největším soupeřem jeho? No to je o tom, co ten zátopek měl v té hlavě. Jo. On běžel poprvé v životě maraton, že jo, tam tehdy jak měl ty tři zlaté jako medaile. To myslíš to, jak říkal, jako, jak se to běhá? Jako, ne, jako, no on právě nevěděl, jak se běží. Ano. A on se rozhodl, jeho soupeř největší, že toho zátopka, který běží poprvé v životě maraton, že ho utaví. Že prostě poběží strašně rychle na začátku. On ten zátopek poběží s ním, že jo, protože bude vědět, že to je jeho největší soupeř. No ale on prostě ten zátopek odpadne, protože a ten se rozběh a běžel. Zátopek furt běžel s ním a zátopek měl takový zvyk blbej pro soupeře, že on s nima mluvil během závodu. To strašně rozčilovalo některý ty soupeře, protože jim připadalo, že on to dělá jako naschvál, že ukazuje tu svoji jako nadvládu takovou, že prostě mele ještě zároveň. A tak jako vyrazili, běželi. A do toho zátopek říká tomu chlapovi, neběžíme nějak rychle. A on mu řekl, naopak příliš pomalu. A zátopek řekl, aha, a zrychlil. A zmizel mu prostě. A v tu chvíli ten soupeř říkal, v tu chvíli jsem pochopil, že tohohle člověka neporazím. Že to nebylo normální, co se tam přesně přihodilo. Tak to je jenom a to je přesně ta rovina vlastně toho, teď jsi to řekl přesně. Když nemůžeš, přidej. No, a to je jako, je to trošičku jinak, v tom organismu to začíná fungovat jako zajímavě, když opravdu zjemníte. Ale zjemníte jako do určité míry stresu. Je to zajímavý vlastně paradox, který tam nastává. A to se právě děje u technik právě toho redukovaného dýchání, jako je třeba Buteyko nebo Oxygen Advantage. A to jsou vlastně jednoduché systémy, které... Ty důležité věci říkáš šíleně rychle. Pardon? I ty svoji diagnózu. On vždycky, když má říct nějaký odborný termín, tak to řekne tak, že nikdo neslyší, co jsi to řekl. Takže Buteyko je systém vlastně zdravého funkčního dýchání pro astmatiky, alergiky, lidi dušné. A to je z japonštiny? Ne, to byl vlastně profesor Rus, který vlastně jako se Buteyko věnoval vlastně funkčnímu dechu v 60. letech minulého století. A díky tomu, že se velmi úspěšně zasloužil vlastně o to, že na rozdíl třeba od farmaceutických společností, které mají úspěšnost řešení astmatu nějakých 15-20%, tak vlastně ty Buteyko techniky řešily astma z 95%. To znamená toho člověka v podstatě jako... Proč o tom nevíme? No to je druhá zajímavost, že techniky Buteyko nejsou v žádné lékařské ani lékárenské knihovně světa. Ani nejsou v lékárně, v nabídce. Je to zajímavé. Proč to tak je? Otázkou samozřejmě, proč tomu tak je. To je záhada, víte. A Patrick McKeown, což byl vlastně jeho žák, přímý žák vlastně. A to nebyl Rus. Ne, to je vlastně Brit. A ten založil na základě tady toho právě systém Oxygen Advantage, protože chtěl pokračovat v té dechové škole. A on byl sám astmatik, velmi, velmi silný astmatik. A ten systém ho z toho prostě vysekal. A on přišel na to, když pozoroval, jak to je u sportovců, tím se dostáváme do toho vlastně propojení s tím zátopkem, že když se vlastně to funkční redukované dýchání začne používat při aktivitě, a to jestli jdeš na nákup s těžkýma taškama, nebo jdeš prostě do schodů, nebo jdeš do kopce, nebo prostě běžíš. A nebo běžíš s nákupem přes překážky. Přesně, no to je úplně nejlepší varianta. No. To jsem teďka představil jenom. To bude někdo od zátopka. Takže se vlastně postupně přišlo na to,
že ta chemie toho organismu při tom zjemnění, když toho méně v tom organismu je více, ano, tak najednou udělá velkou službu. No a díky tomu, že já jsem měl to štěstí nejprve poznat tu studenou vodu, která pro mě byla jako opravdu ta brána do přítomnosti, jakože bác, boom, prostě mysl je pryč, jako zapomeneš na všecko, že však to znáš, že by ti jako něco trápilo, co jako ještě můžeš zařídit, nebo jako kde jsi byl včera, tam není nic, že to je čirá a ještě přítomnost. Ještě jedna, vždycky jaký vsuvky ti dám, jo? Že já mám, normálně já vidím, že ty máš tu tendenci zrychlovat a jo, tak jako se rozjíždět, já to sleduju a já tě budu tak jako chladit malinko, jo? Jako, tady to bude ten mírný stres, jenom ti budu dělat takový. Hormézy. Jo. Že, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Že ty zase jako když počkej, ty jsi říkal, tak... co jsi to říkal? Ty jsi říkal... Co? Tak, no a nikdo neví. Prosím tě, o čem tady mluvíš se? Já půjdu pryč, jako... Ne, ty jsi... Jo, to je ta věta. Zdeněk Haník, to je bývalý prezident volejbalového svazu, on se dověděl, že jako plaveme taky v zimě v řece a tomu tak vždycky vrtalo hlavou a on zašel taky. Chodí do Vltavy. A on mi říkal takovou hezkou větu. Neviděl jsem ještě nikoho, kdo by vylezl z ledové vody se špatnou náladou. Že jo? Je to tak, no. To je na tom to zajímavý. Akorát je ještě druhý fakt, a to je jako zajímavost zase předtím, než vlezeš do té studené vody, že není moc lidí, kteří se tam jako vyloženě těší. Ne. No, to je jako zase druhá stránka té mince. A proto je dobré začít vlastně... uvažovat souvislosti a propojovat. No, ono to potom jako dělá takovou zábavnou formu. No a díky tomu propojování mě to právě zaujalo a to tam vrátím vlastně zpátky na to, co se vlastně potom událo a proč vlastně jako těch pět pilířů zdraví, které jsou vlastně důsledkem, to je vlastně věc, která mi se jenom jakoby stala v tom životě. Já jsem si to jenom, protože se to stalo, jsem to prostě nějak pojmenoval, protože to pět věcí, které mi vlastně tam ovlivnilo a stalo se to uvnitř. Jasně. To znamená nic se nenakupuje, nic nepotřebuješ, nemáš prostě jako důvod se zabývat čímkoliv zvnějšku, kromě té studené vody v přírodě, která je tam ale zadáču, že jo, prostě to je pecka, tak vlastně se z toho jednoduše vytvořila pětice vlastně takových jako řekněme pilířů, kdy ten první je tedy funkčně dýchat, což si za chvíli řekneme tedy, co to vlastně vůbec znamená, protože to spousta lidí ani netuší a je to v pořádku, protože prostě jako dech považuje každý jako za automatickou záležitost, že jako co dýchám, že nádech, výdech, co chceš víc. Kromě delfínů, že no, kromě jako, že, jako určitých jako jiných aspektů naší přírody, kteří třeba fungují prostě drobátko odlišně. Nicméně ten for je v tom, že my máme pořád do toho tendenci zasahovat, kontrolovat, analyzovat, srovnávat, hodnotit prostě a jednoduše předjímat, že jo. A to stejně jako ne, to je stejně ničemu, že jo. A zase to nejsme my, že jo, ale je to ta část jenom, já, víš, jako to... Přesně tak. Tady, už tady jako tvořme neustále tu přesnost v tom popisu toho, kdo to jsme my, nebo já, to nejsme my, kdo to dělá. Jestli, že já se hodnotím, tak to nemůžu být já, že jo? No, tak to jsou dva, že? To je jednoduché. Je to takový program, že jo, který tvrdí, že se do toho má zasahovat a tak dále. Takže vlastně, když došlo k tomu odpojení od té mysli, což v té studené vodě dochází vlastně okamžitě, to je jako taková jako krásná meditace, velmi rychlá, nepotřebujete jako k tomu jako strašně moc času, prostě jako když si tam umíte vlézt a není to pro vás nebezpečné, protože samozřejmě i proto jsem vyvinul tu techniku čirost, což je kombinace právě jakoby těch několika druhů tepel, jako energetického, funkčního, chemického, skrze právě tu dechovou reakci, aby člověk byl připraven, to tělo zaštítěno a prostě v bezpečí a v radosti si tam mohl vlézt, stát se součástí té vody, přijmout ji jako sebe a ona přijme tebe, stanete se jedním a je to. A v tomto momentě jsem si uvědomil, že teda ta redukce je základ. Redukce teploty studené vody byla první věc. A redukce dechu, kdy jsem vlastně si udělal postupně ty mezinárodní certifikace na ty dechové vlastně školy toho redukovaného dýchání, protože mě to právě díky tomu za to... Věta, jsem si udělal ty certifikace, vyznělo to, že jsi se vyrobil. Jako... No právě, já jsem si nakysl papír, jak se chodí. Jo, že jsi papír. Absolvoval všechny možné... No, prostě mě to zajímalo. Takže jako jsem zatím kontaktoval jsem toho Patrika McHuna, začali jsme se vlastně v Buteyko Clinic vlastně systému jako nějak o tom bavit. Postupně se to dostalo do té míry. Měl jsem štěstí, že jsem vlastně 16 let dělal ve firmách angličtinu, takže vlastně se to tak jako pěkně doplnilo, nic se neděje náhodně. V danou chvíli, v daný čas a postupně se to vlastně utvořilo. No a jak se to začalo tak jako nějak zhmotňovat,
a dávalo to smysl, tak a odcházela vlastně postupně ta hodnotící mysl, tak jsem si právě jako tam dal ten třetí element, že místo těch zhruba 70 tisíc myšlenek za den je fajn mít jednu, prostě jednu. A ta složitost vlastně v tom, že, jak říkáš, že ta mysl... Každý den tu samou. Pokud možno. Že vlastně ty jednoduché věci jsou ty nejsložitější. Jo? Teďka třeba máme program Půst v souvislostech prostě za 21 dní, kde vlastně řešíme právě jakoby propojování půstu, propojování myšlenkového toku na minimu, na prostém, propojování dechových vlastně formací, tak, aby si ten člověk v tom nemusel nic hledat. Aby právě si uvědomil, že on nemusí hledat, on to všechno má. On to jenom znovu objeví. Jenom znovu přijde na to, a to je právě to, že spoustu lidí třeba, spoustu technik, které připomínají, jako nebo to ta mysl vyhodnocuje jako EZO, nebo duchovní, a to pro mě není, a tak dále, tak díky tomu, že mě začíná zajímat ta chemie, protože jsem taky potřeboval důkaz. Ta hlava potřebovala nejprve důkaz, že jo. Takže třeba, když se dostaneš ze stresu do relaxace, takže se ti spustí slinné žlázy. Krásný důkaz, že jo. Jo, což lidi prostě neví, jo. Třeba teďka, já jsem ve stresu, že, tak mám sucho v puse, tak odpiju, že. No. Takže to jsou takové věci, které se tam prostě dějou. A když na to v jednoduchosti... Takže slintal blahem. Ano, to je vlastně jako... To je ono, no. To je ono. Jo. A to jsou ty jednoduchosti, jak když řekneš, jako, že cesta je cíl, že v jednoduchosti je síla a tady ty a vlastně klišé pro spoustu lidí, ale mají tu nejvyšší hodnotu vlastně pro člověka, když si na to přijde znovu, si na to přijde, že opravdu z toho vnějšku vlastně toho moc nepotřebuje, aby byl šťastný a hlavně, aby byl jako duševně zdravý. A to duševní zdraví, ta sebehodnota, to, že si dovolíš vlastně v tom životě, v kterém my vlastně jako fakt jako žijeme, jako rychle, tak jak já říkal, že prostě mluvíme to tak jako... Ne, ty tak jenom zrychluješ potom, no. Že seš tím zaujatej, že jo? Přesně. Přeplněn informacemi. A to právě jako je ten vlastně holý, jednoduchý fakt, který se v tom životě vlastně uděje, že si přijdeš na to, že ty priority, které tam máš, že vlastně potřebuješ žít jako do té práce, potřebuješ vydělat ty peníze, potřebuješ udělat to, ještě potřebuješ udělat ono a prostě jinak to není, protože ta mysl to jasně linkuje, má to nastaveno, ty limity jsou prostě to tunelové vidění tam prostě jasně dáno, tak za ten obzor vlastně nemáš šanci nahlídnout. Že? A jestliže nemáš šanci nahlídnout vlastně do toho, co je tvé tělo schopno, čeho je schopno, tak vlastně si nejsi doma. Je to jednoduché. Jo, prostě si v té mysli, která pořád prostě jako lítá budoucnost, minulost, čo, budoucnost, pokud možno strachy, obavy. Nějaké scénáře, prostě pochyby, ano. Rozhodovací nějaké mechanismy, anebo minulost, čo, že tam prostě opravdu pořád jako se utápí, že jako třeba i ve smyslu vzpomínek a prostě pořád jako tam člověk jako má nějaké důkazy, různé formy. Bylo to hrozné. Přesně tak, hodnotní, že lidé, jenom špatní, ano. A to propojování vlastně toho, když se to opustí, no právě. Jednodušší. Spoustu lidí to jako nechce, že jo, udělat, jako, protože jsou na to tak zvyklí, to je ten návyk, že jo, to železná košile, to podvědomí, že ty 95%. To je to, zase ta vsuvka, to je ta historka Vladimíra Fogltance, myslím, kterému se stalo, že mu tam přišel do ordinace takový jako hodně zničený člověk, nějak jako poloochrnutý, nevím, jestli byl na vozíku, bratr ho snad přivez a stěžoval si, měl nějaký problém, že nějaký mu udělali špatný zákrok, doktoři v mládí ho nějak poškodili a dopadlo to takhle. A teď tam tak jako mluvil a ten Vladimír mu řekl, řekněte mi jednu věc, chcete se léčit nebo se uzdravit? A teď on se tak zarazil a ten jeho bratr do něj tak šťouchal, říkal, no tak jasně ne. A on řekl, já si to musím rozmyslet. Já přijdu za 14 dní. A přišel za 14 dní a říkal, to bylo strašný. Víte, protože já jsem si uvědomil, že kdybych se rozhodl se uzdravit, že se vlastně musím vzdát té minulosti, kterou pořád jako živím. Já vlastně jsem tím zajímavý, že jo? Já to vyprávím. Pro mě to je moje sebeidentifikace s tím problémem, s tou křivdou, že jo? A já jsem pochopil, jak jste se mě zeptal, že se toho všeho budu muset vzdát, tak vám říkám, jo, jako chci se uzdravit. Ten, kdo se léčí, se nechce uzdravit. Ten se léčí.
To je vlastně jako tak, když jako potřebuješ chodit pořád někam na konzultace řešit. Ano, řešit, chodíš si tam vykládat, ale vlastně ten problém se nikdy nevyřeší. Ne. No, je to i systém vlastně léku, které jsou pořád jako předkládány jako věc, která je potřeba na to, abys prostě spal, abys nespal, aby tě bolela hlava, aby tě nebolela hlava, že? A prostě jako takové ty opakované, pořád vlastně frekventující, řešitelné věci, které se ale nikdy nevyřeší, jsou nám vlastně předkládány jako jediná možná cesta. No a tam se vlastně udála právě s tím léčením, když jsi to zmínil, taková jako zajímavá věc, že když já jsem si vlastně jako postupně odejmul z toho života všechny ty jako ty tisíce myšlenek, takže když jsem přešel třeba u toho dýchání z toho velkého objemu toho dýchání dysfunkčního, toho objemového, tak jak my to známe, že jako hodně kyslíku je super přece, za chvíli si vysvětlíme, že to je trošku jinak všecko. A když jsem odejmul vysokou teplotu prostě u vody, a přijal prostě tu studenou jako lásku, jako možnost prostě objevovat jako tu krásu té přítomnosti, toho souznění s tou přírodou, ne někde v kýblu na balkoně, ale prostě opravdu jako v přírodě, pod vodopádem nebo v řece, prostě jako opravdu tam, kde to je. A nebo ve sprše zase, jako na druhou stranu, když někdo nemá možnost do té přírody zajít. Když si člověk opravdu jako tak jako krásně odejmul to množství těch myšlenek přirozeně, ne prostě jako tlakem, ale přijal, že to je možné. Pro mě byla ta jediná myšlenka, nepotřebuju draslík. To byl můj myšlenkový vklad, přestože spousta lidí říká, že negativní, jako ne, že něco ne, že to je vlastně jako problém, ale pro mě to nebylo jako ne, pro mě to bylo vlastně jako velmi příjemná možnost, kterou jsem začal přijímat jako fakt, když jsem si uvědomil, že to tělo může vzít za své, že prostě ho ten draslík prostě nepotřebuje. A když jsem si tam vlastně vložil ten myšlenkový vklad, něco prostě, někdo to může nazývat mantra, nebo to je úplně jedno, a v ten moment jsem začal propojovat ten dech s tím, s tou myšlenkou a vymyslel jsem postupně právě propojováním určitých dechových technik, jak jsem to půl roku prostě zkoumal od rána do večera. Nazval jsem to dechové fúze a vlastně vymyslel jsem takové formáty, které ti jsou schopny v určité reaktivnosti tvého těla, organismu, vyvolat stav, který za normální okolnosti není běžný. Dechová fúze delta, my se známe deltu v současné době trošku v jiném kontextu. Jestli máš ty fúze omikron, delta. Je to vlastně, já jsem ji pojmenoval jenom proto, že vlastně souvisí s tím, že pomocí dechu se vlastně můžeš jednoduše z toho frekvenčního beta stavu, těch zhruba 18 až 35 Hz, dostávat vlastně přes alfu, tétu až do delty, ale ta delta je za normální okolnosti možná jedině ve spánku, v hlubokém spaní. A ty se díky té dechové technice vlastně tam dostaneš ve vědomém stavu, dostaneš se do příčinného spektra svého já, do toho podvědomého já, kde tam opravdu funkčně můžeš vlastně ten myšlenkový vklad jako vložit a to tělo to v té přítomnosti může přijmout za své. Protože to není myšleno na důsledkovém fyzickém stavu těla, ale na tom příčinném, v tom chování k sobě. A tam jsem vlastně jako zjistil, že pokud toto opravdu v důvěře tomu tělu, když to prostě nechám a jenom to tělo opravdu jako konečně jednou v životě nechám být a nechám ho jenom dělat vlastně jako to, co, pro co bylo stvořeno, tak se jako třeba stane. No a začalo se dít, že vlastně jako se toho draslíku začalo objevat méně. No a v určitém okamžiku vlastně tam nebyl potřeba přes den. A největší vlastně havarie vždycky byla v noci, protože v noci to neovládáš ten stav, že jo, nevíš, jestli se ráno probudíš jako hotový, anebo ne. A potom v určitém okamžiku jsem se rozhodl, že si ho nevezmu ani v noci, což bylo za normální okolnosti nemožné, jako nepřijatelné vlastně, jako byl jsem, jako mamka měla, jinak tě pozdravuje moc, pardon, ještě za vsuvku, slíbil jsem jí, že to řeknu, tak mami, zdravím, jo, pozdravil jsem pana Jardu Duška, tak ví to. Takže to bylo obrovské riziko, takže to bylo obrovské riziko, protože samozřejmě... Zbláznil se prostě, chceš se zabít? No, přesně. Samozřejmě, že jo. No a ten, a vlastně jako začalo se dít, že ta důvěra, ta jednoduchá věc, kterou má to dítě, když se narodí, že jo, které tam má jenom radost, má tam jenom lásku, má tam jenom tu důvěru, má tam jenom tu intuici, je to prostě fakt ten telepatický, krásný, nádherný, prostě úžasný tvor. Tak jako ten kost třeba prostě, když nepřemýšlí, jestli zobne vpravo, nebo jestli bude lepší zobnout vlevo, že jo, nebo jít tam, nebo onde. Tak to tělo začalo prostě jako představa. Rezonovat. Ten kost, který tak sedí a furt... tak, to ne. Nehne se z místa, bude sedět, koukat pořád, co by vyhlíd lepšího. Takže se vlastně začalo dít samo, konečně vlastně jako ustoupily ty limity, ustoupil ten tunel,
ustoupily vlastně ty myšlenkové pochody. Ta úleva. Ta úleva přesně vlastně a ta homeostáze, ta rovnováha, která se tam sama začala, to okolí, ten epigenes, že, jak se tomu říká, kdy vlastně ta genetika uvnitř té buňky sice hraje roli, ale to okolí té buňky tu roli hraje daleko, ale daleko, ale daleko větší. Že? Proto se tomu říká epi nad tím genomem, epigenes, že, prostě, že je to něco nad tou formou té genetiky. A to přijetí vlastně tohoto, že je to možné, vytvořilo v tom těle vlastně okolnost, která pro doktory vlastně byla nemožná. Věc, která vlastně se nemohla udít, mi bylo řečeno zhruba ve 13 letech, že budu moci nejvyšší aktivitu, kterou budu moct vykonat, bude rychlá chůze. A nic jiného vlastně nemůžu dělat, protože ty buňky mého to těla, zakletí. To jsou prostě jako věci, no. A vlastně tomu věříš, že jo. Prostě no tak... řekne to bílý plášť, tak prostě to tak musí být, jo. A já chraň pamuji, jako nehaním prostě práci nikoho, ale je to jako ta důsledková jako forma toho sdělení je neuvěřitelná. Jako když si to zvědomíš, co to vlastně jako pro spoustu lidí znamená, jakým způsobem je to poznamená hlavně, díky tomu, že nikoho nezajímáš si položka, a jenom někdo vlastně tě odbyde, řekne, že takhle to prostě bude hotovo, tak to máte, ne? Tak to tak máte, že jo? A ty to tam potom takhle máš, že? Protože tomu věříš, svému tělu nedůvěřuješ, důvěřuješ tomu externu, tomu vlastně vnějšímu světu více než sobě samému, a pak to tak s těma lidma vlastně dopadá. A v momentě, kdy se přestalo toto vlastně dít, a jak říkám ještě jednou, nádherná to kniha Marka Mensna, že je velmi důmyslné umění mít věci u prdele, a to jako fakt ten člověk začal jako takhle mít a to tělo se rozvolnilo, začalo vlastně fungovat. A ten draslík se tam přestal objevovat, nebylo prostě potřeba. A když jsem šel vlastně na testy krve, tak volali z laboratoře vlastně, že se museli jako splést. Čí krev jste tam dal? Ano, přesně. Jo, to bylo jako fakt for. No. Protože vlastně zjistili, že to není krev vlastně 40-letého chlapa, ale že je to krev 15-letého kluka. A že vlastně jako tam došlo takže k něčemu. Takže podvod. Podvod, přesně. Je to podvrh, všechno je to prostě podvrh. Jo. Ale ještě větší for byl, že to nikoho nezajímalo, jak se to stalo. To bylo jako mě, tohle je moje prostě otázka vždycky. Já jsem tady měl mnoho lidí, kteří se zázračně uzdravili. Vlastně skoro ze všeho, na co si můžete vzpomenout, ze všech těžkých diagnóz. A vždycky jsem se jich zeptal, co na to lékaři. A oni mi řekli, že ty doktoři se jim vyhýbají. Že s nima nemluví. No, jako to není, žádný že... ošetřující lékař se nezeptal nikoho. A co jste teda dělal, že jste se uzdravil, když já vás tady měl 5 let jasně nalajnovanýho ke smrti, že jo? A to mě na tom tak zaujalo, že prostě jakoby, víte, taková ta zaslepenost toho, promiňte, že tady teďka jako řeknu nějakou větu, ta zaslepenost toho, že tady se 2 roky používá jakýsi laboratorní test k vyvolání čehosi, co je vytvořeno na základě nesmyslu. A já jsem čekal, že odborná veřejnost, lékaři řeknou, toto je kravina. Jak je možný, že rozhodne jeden test o tom, jestli někdo půjde, bude zavřený 14 dní někde. Jo? Řekl to profesor Pirk, ten to řekl jasně, toto je v dějinách medicíny poprvé, kdy rozhoduje laboratorní vyšetření o tom, jestli... A další nic, jako jeden test, pum. A je to, jo? A to je to pro mě zajímavé selhání těch odborníků, kteří najednou jako se jim něco takhle jako zatemní v těch hlavách. A mají to tunelové vidění, o kterém tady mluvíš, a v tom tunelu to potom jede. Tak to jsem jenom takhle udělal takovou odbočku. A ona jako fore v tom vlastně, že tam nedošlo jakoby k uzdravení. Jo? Ona jako nezmizla. Ona tam pořád jako je. Ona geneticky jako existuje. Nicméně byla upozaděna do míry, že pokud prostě se sebou, já jsem si to vlastně naskoušel na tom, že mi třeba, já nevím, když jsem si vzal více cukru, jako třeba sladkých věcí, jo, nějaký. Jsi experimentátor. Nebo zastavili mě třeba policajti a prostě měl jsem platit pokutu, stres. Jo. A tady ty výkyvy, které jsou tam vlastně na hormonální úrovni, protože naše nálady, veškeré vlastně chování k sobě je založeno tak, jak vlastně se už ví i v té funkční medicíně, se to vlastně říká, že je to vlastně nějakým způsobem propojení jednotlivých systémů do jednoho celku.
neuroendokrinoimunitní systém, mm-hmm. který vlastně ale ovlivňuje na tom úplně na začátku to dýchání. To už nikdo vlastně jako jakoby nezmiňuje, že vlastně spouštění těch hormonálních reakcí skrze endokrinní soustavu je spuštěno právě faktickým buď funkčním nebo dysfunkčním dýcháním. Mm-hmm. Jestliže já prostě si uvědomím, že když se nadechnu, tak mám nějaký výkyv srdečního tepu. Je to věc, kdy někdo říká, že pravidelný srdeční tep je to nejlepší, co můžeš mít, tak jsi nemocný. Pravidelný srdeční tep není dobrý. A to je prostě jako věc, která jako není dobrá. Zřejmě nedýchá. To z jednoho prostého důvodu. Jo. Když si vezmeš vlastně, že nádech je spouštění aktivity v životě. To znamená, když se nadechnu, já to připodobním třeba u lek, jo? Když se zleknete, co uděláte? Obrovským způsobem vdechnete obrovské množství kyslíku. V těle se stane miliony reakcí, během nanovteřiny se z vás stane prostě fyzický nástroj buď bojuj nebo uteč, tedy fight or flight effect. A to tělo na hormonální úrovni vyprodukuje obrovské množství stresových hormonů. Proto hrůzou zatajil dech, přesně. Říká spisovatel. A na druhé straně. No ne, to jsou ty věty, když si to uvědomuješ. Přesně, tak jako za těmi... Jo. A to je jedna rovina. Potom máš druhou rovinu. Když si vemeš výdech, jako druhý segment toho dechu, tak v momentě, kdy jsem ve stresu, že jo, kdy prostě potřebuji se uvolnit, tak to tělo automaticky bez tebe udělá, prodlouží tu výdechovou část. A tam vlastně dochází k tomu propojení. Okay. Nemohl to vydýchnout. Nebo vydýchnout. No, nemohl to vydýchnout. Prostě. Jo, a když si to vlastně spojíš, tak dochází vlastně k tomu, že OK, takže jestliže nádech je aktivita a výdech je relaxace, tak nádechem spouštím takzvanou sympatickou větev nervového systému, tu aktivní, tedy i stresové hormony, jako je třeba i u VHM a další gastriky a spousta jiných technik dechových, které pracují vlastně s vysokou hyperventilací, která na jedné straně... Wim Hof metod, jo? Ano. Já jenom jo? Která vlastně na jedné straně je přímnostná, co se týče vstupu do studené vody, protože ten adrenalin, noradrenalin a kortizol, který vlastně formuje v té fázi vlastně toho předýchávání, je velmi důležitý pro to, abys potom byl takzvaně zaštítěn v té studené vodě a oni tě ochránili skrze tu endokrinní soustavu. Na druhé straně, v momentě, kdy to děláš často, tak samozřejmě vychyluješ díky tomu, že se jedná o zásadité dýchání, vychyluješ pH, acidobazickou rovnováhu, vlastně, kterou se nedá vychylit zvnějšku, to nejde. Mm. Ale zevnitř dýcháním už to je jiný příběh. V momentě, kdy si zvědomíš, že ten nádech a výdech něco dělá, nějakým způsobem může s tvým tělem nějakým způsobem zacházet, tak pak už je jenom kousek k tomu si s tím začít vlastně jako hrát, mm-hmm. tak, abys to začal dělat vědomě. A to byla vlastně věc, která mě na tom zaujala nejvíce. Mm. A začal jsem vlastně pozorovat, jak se mění úroveň hormonálního nastavení tvoje krve mm-hmm. díky tomu, jak dýcháš. Protože krev je ovlivnitelná ve 125 tisících kilometrech kapilar. Ještě jednou to číslo je naprosto neuvěřitelné. 125 tisíc kilometrů kapilar. To je třikrát kolem rovníku. Je tady. Uvnitř, to je tady. Pro naši mysl číslo, které je naprosto mimo. Mimo úroveň jakéhokoliv hodnocení, chápání, prostě akceptace. Skoro je to blbost. Skoro je to blbost. 125 tisíc kilometrů. Tady, jako, jo. Sorry, jako. Přesně. Představ si, že v každé buňce těla jsou smotány 2 metry fotonového vlákna. V každé buňce jsou 2 metry. Takže, no a ty. Co? A ty miliardy. A miliardy buněk, ne? A kolik miliard metrů teda? Fotonový vláken. By se sprohnal po celé tamhle tom vesmíru. Přesně. To je jasné. Bo to je jasné toto. Tak. Takže 125 tisíc kilometrů kapilára. Teď si to představte. A proti nám si to, ale pojďme si to představit, to je tak něco nádherného. 125 tisíc kilometrů kapilár. A jsme se ještě nedostali k tomu funkčnímu dýchání. Dáme čas. A i kdybychom se k němu nedostali. Řekli, že po 11. už se nedostali, tak to je v pohodě, tak do rána. Takže tam máš tohleto k dispozici, takový fakt tak, jako pěkný. Takže vlastně ty si jako jenom potom uvědomíš, že pokud tedy tvé dýchání může spustit úlek,
může spustit relaxaci, může spustit nějakou reaktivnost prostě na cokoliv, co se ti vlastně děje, nehledě na to, že z nějakého důvodu dýcháš 22 000krát denně. Jíš 3krát denně, piješ 10krát denně, ale dýcháš 22 000krát denně. Z nějakého důvodu je to tolik a z nějakého důvodu to tomu tělu něco přináší nebo ne. A ta funkce nebo dysfunkce v tom dýchání potom hraje vysokou roli právě v kvalitě dané krve, jejího hormonálního nastavení a samozřejmě i nosnosti té molekuly toho kyslíku tam, kam má jít. A tady se dostáváme do toho problému, že když já hyperventiluju, hyperventilace je předýchávání. Když prostě jednoduše dělám toto při aktivitě, nebo nedej bože toto, tak vlastně dojde k tomu, že když já toto udělám dvakrát, v tento moment mám takzvanou 100% saturaci. Saturace je nasycení kyslíkem. Tělo je na 100%. Víc už nejde. Komunisti jste zkoušeli na 120, ale víme, jak dopadne. A... No, to je psovka, se plnilo. Se zpomalil, ale správně, ale připomněl si. Takže... Tady včera hráli improvizaci dcera se synem a s Jáchymem, Klimentem, měli improvizační večer a hovořili o těle, ve kterém bylo 600% tuku. Ale to byla improvizace, tak to jistě chápete. No. Takže 100%, tak. Na dva nádechy vlastně, výdechy je saturováno. Tak, to znamená, na dva nádechy výdechy má 100% saturaci. Zbytek, pokud vlastně hyperventiluješ, je přetlak. To znamená, vzniká v tom těle přetlaková forma v krevním řečišti. Ten přetlak způsobí, že ty molekuly kyslíku, představme si, že kyslík nehraje základní roli, to představe, jo? Výjmeme teďka všechny vlastně ty dosavadní věci, že kyslík je to nejdůležitější, co máme. Kyslík není to nejdůležitější v dýchání, co to, máme. To ale počkej, to dost... Já to jenom... To nejde, že? Tak. Zrovna kyslík je náklad. Jo, představme si, že v té krvi nasadím vlastně kyslík na protein hemoglobinu, ten se na něj nějakým způsobem nalepí a ten hemoglobin ho zaveze prostě jako vláček prostě někam do tkání, do orgánu a ten člověk prostě je okysličován. Můžeme si to ale představit i tak, že ten kyslík tam žene ten hemoglobin. No, to je jenom tak pro mě. Já mám totiž vždycky rád ty představy z obou stran nebo ze tří, ze čtyř, jo? Dobro. Že někdo říká sluneční erupce. Jo, a je tam ta představa, že to slunce, protože, proč to říkám? Protože to vždycky vychází z té představy toho jakýhosi ega. Jo? To znamená, slunce provede erupci. Šup. A kamarád mi řekl, no, ale ono spíš, ten vesmír z něj tu energii vytáhne. No, máš to z druhé strany. Jo? A já jsem si řekl, to je teda zajímavá vize. Já ji vlastně rozumím, to se mi líbí. Proč by to mělo být tak, že to furt někdo dělá, jako ve smyslu toho výbuchu, když to může někdo takhle jako si vzít jenom, tam, kde je to potřeba. Tak jsem jenom tak udělal takovou jednu možnost, že hemoglobin veze kyslík a to dají, že ten kyslík ho tam jako jedem, že ho tak prostě posílá. Ale důležité je, že vlastně v momentě, kdy já se přetlakovávám, to znamená hyperventiluju, tak dochází k navýšení takzvané přilnavosti affinity. A ten kyslík se vlastně na ten hemoglobin přilepí. A v tom krevním řečišti vlastně koluje, aniž by byl vpuštěn do tkání, svalů a orgánů. A proto lidi mají studené ruce a studené nohy. Proto u hyperventilačních technik vibrujou ruce a motá se v hlavě. To není přebytkem kyslíku. To je vysokým nedostatkem kyslíku, protože hyperventilační techniky jsou hypoxické, dochází tam k nedostatku kyslíku. A navíc jsou hypokapnické, což ještě snižuje hladinu CO2. Oproti vlastně těm redukčním technikám butejko a oxygen advantage, které navyšují CO2, které potřebuješ, což je základ. To my zase máme problém. Zase nějakou, přesně. Že jsem říká něco. Přesně. A ten problém nastává... CO2, nás otráví, jo? Přesně. To je jako odpadní plyn. No právě. To říti s ním. Že jo. Jak se říká v Ostravě. Takže to je věc, kdy je nutno vlastně jenom pochopit, že všechny ty aspekty přírody, které v nás byly nějakým způsobem naděleny, byly naděleny z nějakého důvodu. CO2 hraje vysokou roli při dýchání a hraje ji proto, protože vlastně v momentě, kdy já snížím tu saturaci, to znamená, dojde k jemnému, teďka se bavíme o jemném snížení, proto je to redukované dýchání. Začnu jednoduše dýchat nosem tak, ať se neslyším a nevidím. Nevidím znamená, že nedýchám do ramen, ale dýchám z nosu do bránice. Neslyším znamená, že snížím objem a rychlost. A zapomenu na to, že dýchám pusou. Už nebudu dýchat ústy. Ústa jsou na mluvení, na pití, na jezení a občasné líbání, ale rozhodně by se nemělo ústy dýchat.
To je právě výjimka. Za chvíli uděláme techniku, která vlastně vysvětlí mnohé, jo, chemicky. Tady v tomhle ohledu, jo, co se týče rýmy nebo ucpaného nosu. Jo, bude to takový jako for celkem, co vlastně všichni z vás zjistíte, co tam uvnitř máte. Jo, vlastně netušíte. Jakože... Tak to si rozsvítíme. Přesně. To budem koukat. To budem koukat. No. Čemu lepší holub v hrsti? Čemu to vlastně slouží, je jednoduché. Jestliže člověk začne ovládat možnosti vlastního dechu skrze jeho redukci, skrze jemnost, to znamená jinými slovy, začne být k sobě jemnější na tom začátku. Tak kromě toho, že samozřejmě ta periferie, což jsou ruce, nohy, ale hlavně hlava, je najednou okysličována, protože vlastně říká se tomu Bohr efekt. Je to chemická reakce vlastně v krvi, která se nastává, když já snížím jemně saturaci, navýším objem CO2 do určité míry a ten CO2 vlastně vytvoří pomyslné koleje pro ten vláček. Mm-hmm. Ty koleje vlastně zavezou ten kyslík tam, kam má a vyloží se způsobem, který má. Sníží se tlak, který tam vlastně je, díky snížení tlaku, protože vlastně se nepředýchávám, to znamená, nemám tu 100% saturaci, mám ji níže. Sníží se tlak a navýší se teplota, což je sekundární vlastně jako efekt toho. Navýšení teploty způsobí, že vlastně už tam nebude docházet vlastně k tomu, že mám studené ruce a samozřejmě skrze karotidové tepny jde potom kyslík správným způsobem do mozku, zásobuje mozek a ten už potom nemá právě ty únavové formáty vlastně toho nakládání s energií neúplně hospodárně. To znamená, spoustu lidí řeší, že je pořád unavený. Že trpí prostě nějakými prostě syndromy. To já neznám. To je to těžké. Jo, a tady toto vlastně je jednoduchá věc. Velmi jednoduchá. Ano. Která to okamžitě zvrátí. Je to vlastně záležitost jenom toho, že si uvědomím, že dobře, můj mozek přijímám, že je neuroplastický orgán, ale dokáže se učit. A jestliže já ho dokážu naučit, že se každý večer prostě dívám do mobilu, aniž bych si to uvědomil, udělám si z toho návyk a potom to tělo už to dělá samo, protože jsem to dělal 30 dní za sebou a to stačí na to, abych to dělal už prostě potom po zbytek života, tak pokud něco nezmění, tak samozřejmě je dobré si začít uvědomovat, že návyky, tedy ty naše podvědomé programy, si můžeme, a proto každá seberozvojová literatura mluví o 21 dnech minimálně toho, když něco opakuješ, takže vlastně se ti potom v dobrém vrátí, když děláš něco dobrého pro sebe, že? A v blbém se ti vrátí, když samozřejmě děláš něco neúplně funkčního. Prostě oko bere. Tak. Takže když ty vlastně začínáš vlastně dýchat vědomně a redukovaně, začneš si hlídat vlastně ten nos, jak spousta lidí vlastně nechápe, když se něco řekne jako poslouchej své tělo. A pro normálního člověka, obyčejného člověka, znamená jako co mám dělat, jako... A já říkám úplně jednoduše, začni prostě chápat nos jako ten nejlepší ukazatel vlastně kvality tvého organismu. Proč? Je to jednoduché. Nos oproti ústům je vlastně z 25% vně a z 75% uvnitř. Produkuje nám ještě navíc třetí plyn, NO, oxid dusnatý, který nám prostě jako dělá veliké dobro, veliké efekty, které si taky za chvíli ještě sdělíme. A v ten moment, kdy já si zvědomím, že začínám tím nosem, který kromě jiného z těch 75% uvnitř, že zvlhčuje, dezinfikuje, ohřívá, má spoustu dalších funkcí, tak mi pomáhá k tomu pochopit, že buď žiju způsobem, že můj pohyb určuje kvalitu mého dechu, respektive jeho nekvalitu. A ta potom způsobuje nekvalitu mého těla. A nebo to celé vezmu, jak jsme se bavili, a obrátím to vzhůru nohama a začnu prostě fungovat tak, že můj dech a jeho kvalita bude určovat kvalitu mého pohybu. A celé vlastně to zvrátím. Celý ten systém obrátím vzhůru nohama. Co to stojí? Stojí to objem, stojí to mou mysl, stojí to výkon, stojí to cíl a stojí to ego. Protože tady tyto elementy se tam musí na dlouhou dobu ztratit, protože samozřejmě ten člověk musí prostě z toho 10. schodu, kde v tom výkonu chce prostě jako funkčně fungovat, dýchat zdravě jako a mít ten výkon dobrý, tak musí se stoupit pomyslně prostě zpátky a začít v klidové části pozorovat a ten dech vlastně zkoumat, kde už vlastně je ten limit, kde je ta hranice a jednoduchým vlastně měřítkem toho, jak na to přijít, já tu jenom
přejedu. Jo, tak to vypadalo jako ještě co se týče toho fyzického stavu. A to tam, to jsme ve vodě. A tak nějak jako tam si blbneme. Ale to, co jsem chtěl tam dát, tady je kontrolní pauza. Je velmi jednoduché začít vlastně o něčem hovořit a potom v tom životě toho člověka, když se o tom jenom mluví, tak se prd stane. Nestane se vlastně téměř nic, když se vlastně dozví člověk spoustu informací, ale na tom těle potom neaplikuje. Proto třeba já mám rozečtených asi 20 knížek a vím, že třeba už nikdy nedošlu, protože pro co jsem si tam zašel, tak už jsem získal třeba na straně 8 a okamžitě jsem to třeba aplikoval a zjistil, že prostě se to hodí nebo nějakým způsobem třeba ne. A pochopil jsem, že právě ta reduktivnost, ta redukce těch informací je ta cesta, protože jak sám říkáš, prostě člověk má tendenci fakt zrychlovat, protože ho to zajímá, pohlcuje ho vlastně jako ten akt samotný. Ten intelekt si tam potřebuje nažrat. Přesně, hraje si tam svoji prostě roli. A u toho redukovaného dýchání je vlastně nádherné, že vy, když objevíte ten dech v pohybu jinak, než jak ho to tělo doposud chápe skrze vlastní mysl, tak vy najednou zvrátíte chemickou reakci, která funguje jako obrana organismu. Chemická reakce, která tam probíhá, je takzvaná kyselina mléčná. Je to věc, kterou všichni znají, ale nikdo vlastně neví, jak vzniká, proč tam vlastně ona není nic špatného. To je jenom vlastně chemická reakce těla, která vzniká v momentě, kdy já hyperventiluju, to tělo neokysličuju, ono není zásobeno a jelikož není zásobeno, tak tělo spustí reakci vlastně únavové formy chemického vlastně zaplavení svalů, aby nedošlo k jejich přetržení. Takže ono vlastně to tělo sklidní, unaví ho ještě dřív, než by ještě k něčemu horšímu došlo. A to se právě Zátopkovi nedělo, protože on velkou dobu toho, co činil v tom běhu, dýchal nosem. Dýchal redukovaně a to proto, že se díky tomu, jak chodil v té aleji topolů a zjistil, že vlastně od prvního topolu k druhému vlastně zajde bez dechu, potom k třetímu, potom ke čtvrtému, ve výsledku přišel dvě fotbalová hřiště bez dechu a vlastně v tom pohybu začal zjišťovat, jak to vlastně funguje. Neredukoval, že by se předýchával, ale právě pracoval s tou redukcí. To taky znevozňovalo soupeře, když si všimli, že on nedýchá do toho běhu. To působilo taky depresivně na ty. A díky tomu, to je právě to kouzlo, které tam vzniká, a tomu se říká, já to tam jenom dám tady, oxid dusnatý. Oxid dusnatý vlastně je to, co se tam potom udá. Je to nový funkční mechanismus, který vlastně vzniká z paranasálních dutin v nose. A je to vlastně věc, kdy vy zaměníte dysfunkci, to je váš hlen, který vám zabraňuje vdýchání nosem, protože vás chrání. Hlen má z velké míry hlavně ochranou funkci před patogenním vstupem do těla. A vlastně proto vám zabraňuje v tom, když se při aktivitě, tak většině lidí se stává, že vlastně nemůže dýchat, protože se jim zaplní, že ho hyperventilujou. A samozřejmě potom už musíte předýchávat pusou. V momentě, kdy ale začnete chápat, že my máme jenom nějaké množství nástrojů a bohužel na zdraví. A bohužel využíváme stejně jako otužování. U otužování ty vlastně máš nefunkční nástroj třes. To je na výrobu tepla, nefunkční nástroj. A pak máš funkční nástroj hnědý tuk. To je prostě jako dár od přírody, o kterým ale jako přijdeme, že jo, protože se sebou zacházíme neúplně dobře, nebo naši rodiče s námi nezacházejí úplně, co se chladu týče dobře. A tím pádem vlastně nemáš tu funkci otužováním, se zpátky vracíš vlastně k hnědému tuku a tím pádem to tělo už nepotřebuje ten dysfunkční nástroj třesu. U dýchání je to totéž. Jestliže já si uvědomím, že mám něco, jenom podotýkám, že za oxid dusnatý bylo v roce 1998 udělena Nobelova cena za to, co vlastně za jeho objev v lidském organismu, za to, co s lidským organismem dělá a doposud nebylo ještě vyčísleno, co všechno má na svědomí. To, co už se ale ví, je, a teď se bavíme o našem NO, ne o přijímaném NO někde prostě z vnějšku. U každého nádechu z těch 22 000 nádechů, které máme, se uvolní z paranasálních dutin určité množství oxidu dusnatého. Oxid dusnatý v první řadě dezinfikuje. Je to naše vnitřní savo. Proto je dýchání nosem tak velmi rozdílné, tak velmi odlišné od dýchání ústy, co se týče kvality toho prvního vstupu.
Druhý sekundární vlastně údaj o oxidu dusnatém je, že je vazodilatátor, to znamená, má schopnost pracovat právě s těmi 125 000 km kapilár a roztahovat je a jeho obsah je v hladkém svalstvu kolem všech kapilár. Proto třeba u otužování a dýchání, to jsou jediné dva systémy, které jsou schopny tu krev a ten cévní systém vlastně rozproudit tímto způsobem a rozpohybovat, má takové obrovské účinky i na revitalizaci, regeneraci, protože ten oxid dusnatý díky svým vlastnostem, a je to jedna z nejjednodušších molekul, jedna z nejmenších a nejjednodušších, prostupnost do všech tkání, má na starosti vlastně to, že třeba sportovci, když se ve studené vodě regenerují, tak vlastně proč k tomu dochází? Helého kluka, jo? Proč vlastně u dýchání redukovaného, za chvíli prostě zkusíme určitou techniku na uvolnění nosu, se dojde vlastně k tomu, že najednou člověk, kterému je prostě nejenom zima, ale ještě má ucpaný nos, není mu dobře, tak za pár vlastně okamžiků se může to prostředí chemicky v tom těle změnit natolik, že ten nos se uvolní. Já mám strašnou vizi, že budou mít uvolněný nos, že... Nyní si myslím, že budeme objevovat hlen. Budou odcházet. Ne, že ten nos jako bude takový uvolněný, jako že bude viset. Že budou odcházet všichni domů, tak se budou houpat takhle nos. Jako. Kde jste to byli? Ale urosti zase na kurzu, mám uvolněný nos úplně. Takže... Teď za to já se omlouvám to. Ne, to já to fajn. Slyším ty slova ještě vždycky tak jako v dalších významech. A já ti řeknu, proč se mi to moc líbí, co říkáš. Protože existuje věta blahoslavení chudí duchem, ale ta věta taky může znamenat z aramejštiny blahoslavení ti, kteří jsou jemného dechu. Protože slovo, které znamená chudý, může znamenat jemný. Jo, nebo hubený. Že jo? Na Slovensku chudý je hubený. Když je ten člověk chudej, tak to znamená, má to více škál významů a dech a duch je jedno slovo ve starých jazycích. Vzduch, dech, duch, duše je jedno slovo. Takže blahoslavení ti, kteří jsou jemného dechu. Proto se mi to celou dobu líbí, když mluvíš o té jemnosti toho dýchání. Nesmírně se mi to zamlouvá. A otázku mám ještě jenom, jestli jsi taky dělal Frolova. Jako to Frolovo dýchání. Je to vlastně problém u tohoto, u všech těch formátů i endogenního dýchání a tady těch vlastně jakoby dalších, že tak jako u, když to vezmu jednoduše, u všeho je důležitá míra. I velmi dobré a kvalitní věci, když se dělají přes míru, tak neposlouží. Když s ním 4 kila mrkve, tak mě taky zabije karoten. Jed může být lék ve správné množství. Je to věc, kdy vlastně pro mě je důležitá redukce uchopitelná v běžném životě. Mm-hmm. Frolov je velmi špatně uchopitelný do normálního vlastně bytí. Mm-hmm. Jo, do toho, aby si to mohl vlastně jakoby akcentovat a velmi jednoduše použít do běžného života. Víte, co je Frolov? Dýchání přes takový sifonek. Máte takový malý sifonek a když vy prodlužujete výdech, jo, to znamená, díky tomu brzdícímu efektu toho sifonku jenom, a on tam pak má lidi, kteří vydechují třeba 15 minut. Ano. Jo. Výdech, jeden. Je to 15 vlastně, minut. Je to vlastně věc, která, jako je spoustu technik, ale mě jako upřímně řečeno zajímá aplikovatelnost do života běžného člověka. Jasně, to stačí. Jako, a to je vlastně věc, která třeba, když se všichni se baví o nějakých dechových technikách, jo? Nikdo se ale nebaví o tom světě 23 hodin a 30 minut kolem té dechové techniky, která vlastně trvá 30 minut. Tam to nikoho nezajímá. Všichni prostě potřebují v nějaké meditaci, tam si užít prostě jako nějakou sféru v lotosovém květu, ale potom na sebe prdí prostě ten zbytek, místo toho, aby je zajímal to okolí, ten epigenes, to, co vytváří právě tu kvalitu, jestliže já si uvědomím, že nějak dýchám přes den, začnu to pozorovat a měnit funkčně, tak se potom na tom těle může udít něco, co jsme třeba tady viděli. To, co se teďka děje už jako i v našich skupinách, kde je v současné době už nějakých 15 000 lidí. Takže je to věc, která se šíří komunitně, protože je to funkční, je to věc, která na kterou nic nepotřebuješ, nic a nikoho, žádný sifonek ani, prostě jenom sebe. Ano. Prostě to je ten for, že ty jsi ten nejlepší produkt vlastně života. A v ten moment vlastně si uchopíš, že když já se začnu zabývat tím, jak přes den dýchám, ten mozek se to začne učit. Ano. Jestliže se ten mozek začne učit, jak dýchá přes den, pak nastane to, že v noci začne dýchat tak, jak potřebuješ,
Vše? No. My tady neděláme správně, tady se nedělá přestávka, ti, kteří to znají, to vědí, přestávku si dělají podle své potřeby, nebo se šli nadýchnout třeba. Jo. Přesně, tady vydýchám. Pořád mluvíš o deku, tady není vzduch. No. Katastrofa. Jo, a když vlastně se o sebe postarám nějak přes ten den, naučím to ten mozek, jasně, on mi to vrátí prostě v noci. Jestliže mi to vrátí v noci, a já na dobré spaní potřebuji jenom dvě věci. Jenom dvě věci. Nepotřebuju žádný Oura Ring, nepotřebuju žádné aplikace. Co je Oura Ring? To je nějaký prsten, který mi říká, jak spím. Pécka. To bych si dával takhle na hlavu. To nevymyslíš. A spousta lidí, já říkám zase, jako, já to nehaním, já to rozumím, že jako spousta lidí chce experimentovat, ale je to cesta od sebe, nikoli k sobě. A je to cesta od poznávání aplikace. Takže vynechme to, co nepotřebujeme. A ty si vlastně potřebuješ jako zvědomit jenom dvě věci. První, potřebuješ mít prázdnou hlavu, aby si dobře usnul. Druhá, potřebuješ funkčně dýchat, aby ses dostal do hlubokého spánku. Aby si vlastně revitalizoval, regeneroval vlastně ten mozek a aby ten připravil vlastně ten tvůj energetický náklad, yes, tu nálož na ten další den funkčně. Ráno, když se probudíš, měl bys být největší energií. Pokud někdo ráno potřebuje kafe, tak je to vlastně signál, kdy vlastně jako to tělo je v absolutní dysfunkci, kromě závislostního aktu, že jo, kofeinu, alkaloidu, tak prostě to jako pomíníme. Ale že vlastně já okamžitě narážím vlastně na mantinel vlastně toho přirozena, kdy jestliže ráno nejsem v nejvyšší energii, tak kdy už? Jo? A zase, když dobře spím, ten další den je mi o to líp. Je mi o to líp, lépe spím. Když to dělám opačně. Tohle, když se děje denně, tak to jde do takových euforií. A to je potom ale průse, že jo? Když to jde do těch tak euforií, nevíš, tak to spíš potom nebo ne, tak už je to jedno. Jo, takže vlastně je to pomyslná sněhová koule, že jo? Nabaluje se to prostě a je velká radost zjišťovat, že v té prostotě, v té jednoduchosti vlastně té dechové práce, na tom začátku, co člověk musí udělat, je jenom přestat dýchat ústy. To je první věc. V jakékoliv aktivitě. Jestliže začnu dýchat ústy prostě u něčeho, zvědomím si to, tak nebudu se jako hanit za to, že ty blaho zase dýchám ústy. Ale ještě dám jednu. Jsem super. Všiml jsem si to, že jo? Všiml jsem si to, je to paráda. Na tom prvopočátku vlastně toto stačí k tomu, aby se tam staly spousty zázraků v tom těle. I takže díky... vlastně ta rouška pod nosem by byla dost jako přínosná. No. Kdyby se nosila pod nosem. Při určité míře kontrolní pauzy té měřitelné jednotky kvality dechu se potom dává na noc páska. Je to na 30 dní si můžeš dát, tak samozřejmě nemusíš. Ale můžeš si dát vlastně a tím... Takže ten ti nebyl dost dobrý, ten prsten, ale pásku. Někdo si dá roubík. A to, co to má udělat, je vlastně jednoduché, že ty můžeš v noci mít jistotu, nemusíš se obávat o to, jak to tělo bude dýchat, protože jestli mu dáš na hubu pásku, tak prostě bude dýchat nosem. Ale to někdo používá, myslím, i kvůli chrápání, ne? Se to... A to se, mám pocit. Je to součást butejkotechnik, vlastně chrápání je jednoduchý vlastně systém těla, který je vysoká dysfunkce jenom spojená s objemem. Zkus zachrápat pusou, zkus teďka. Super, zkus zachrápat nosem, zkus teďka. Zvládneš. Zachrapej, to jde. Tak, ale zkus zachrapat nosem, když máš snížený objem a rychlost. To nejde. Fyziologicky to nejde. Přesně, je to nemožné. A toto vlastně je základní aspekt toho, že spoustu lidí nechápe, že spánkové apnoe, chopn, veškeré vlastně dysfunkce dechu, které jsou řešeny třeba během spánku, se dají vyvolat jenom, nebo ta změna a chování toho těla, vlastně tím, že já začnu měnit nastavení během toho dne a začnu operativně zacházet s tím dýcháním v té jemnosti, v té hebkosti vlastně. Vem si tai chi, qi kung, všechny techniky tisíce let staré pracují s naprosto neviditelnou kvalitou dechu. Kvalita není v objemu, ale kvalita je v provedení vlastně toho dechu skrze nos do bránice, kde samozřejmě i kvalitu mikrobiomu, stejně jako tu kvalitu srdce a srdečního tepu, to dýchání ovlivňuje 22 000 krát za den. Jestliže mikrobiom není masírován, je zhruba 2 cm tou bránicí, tak je prostě mrtvá zóna, ta orgánová. A prostě co je mrtvé, co se nehýbe, tak prostě dobře nefunguje. Pokud si uvědomím, že dech 22 000krát hraje roli opravdu ve všech těch systémech, propojení kvality krve,
kvalita srdečního tepu, práce s mikrobiomem, dokrvení periferie, okysličení mozku. A tady toto všechno hraje v souladu té krve a její kvality na hormonálním nalazení všech orgánů a tkání, kterými ta krev prochází. Pak mi přece dojde, že tudy ta cesta může v jednoduchosti sebe sama vést. Jo? Tak pojďme na ten bohatý pokus. Tak. Takže první věc, kterou vlastně si tady můžeme... Nalepte si pásky, jak máte připravený. Pásku nepotřebujete. Uděláme si vlastně techniku, která je jednoduchá, ale vy si musíte dávat pozor, protože jste blízko sebe. To bude to kymáce. Budeme vlastně teďka... Takže se dohodněme, že ten první půjde ke dveřím. Děláme takový jako wave system, tak abyste vlastně jako... Dobrý. Uděláme prostě... Musíte se fakt jako kývat, pokud možno synchronně. Jinak si rozbijete hlavy. A vlastně ten poklad, co v sobě máte, ani neobjevíte. Takže o co kráčí? V organismu je jedna nádherná reakce. Říká se jí horméze. Je to akutní vlastně mírný stres, který způsobuje otužování, který způsobuje redukované dýchání, který způsobuje půst. To znamená, jsou to všechno reduktivní formy, které uvádí ten organismus na krátkou dobu do jemného stresového aktu. A ten jemný stresový akt způsobuje adaptaci na nový stav. Proto to tělo v tom komfortu, když jsme, tak hyne a kyne. Je to vlastně jako jednoduchá věc. Proto je dobré uvádět to tělo do jemného diskomfortu, aby se mohlo adaptovat a učit se tomu, co ho vlastně, co mu přináší. Třeba nosit trochu menší boty. Ale jenom na chvilku. Jako, můžeš to zkusit. Ne, to ne. Prosím vás, aby to někdo nevzal vážně. To, co vlastně teďka budeme dělat... Prostě, pozor, já jsem v jednom pořadu, jsem si myslel, že si dělám velkou legraci. V době před 2 lety jsem říkal, že piju takovou směs jako proti tomu koronaviru a měl jsem tam špinavou fanku zednickou a říkal jsem, že piju cement s vápnem, takovou směs. Myslel jsem si, že každému člověku dojde, že to je vtip. A tady přicházely e-maily s žádostí o návod na tu směs, kterou jako mají lidi pít, tak jsem pochopil, že je to fakt ošemetný, čemu všemu mohou lidé uvěřit. Takže teď, prosím. Tak, to, co ještě jednou se děje, při každém nádechu se uvolní z paranasální dutin určité množství NO, oxidu dusnatého, který ještě jednou, kromě toho, že nám dezinfikuje, pomáhá, prostě vlastně, prospívá, uvolňuje. Když já si zacpu nos a nějakou dobu po výdechu, to znamená, není to po nádechu zacpání nosu, ale po výdechu, takže já se nadechnu, vydechnu, po výdechu zacpu nos a kinetickou energií odvedu pozornost od toho dýchání a od toho, že nedýchám, převedu ji na potřebu pohybu, tím pádem tělo je zaměstnáno a mozek je zaměstnán aktivitou pohybu, nezabývá se vlastně tím dechem, proto posouvá ten stav toho nedýchání dál, než by bylo běžně možné. A vám, samozřejmě ještě jenom pro vaši informaci, kopnutí bránice, což je vlastně ten první, jakože už se potřebuje nadechnout, tak normálně se dá prostě až 4x, 5x přejít. Což normální člověk neví, netuší to. Jo? Proto vlastně vaše saturace, kdybych já teďka změřil třeba Jardovi, jakou má saturku, což může, máme tady oximetr, tak by vlastně jsme přišli na to, že on má nějakých 95 až 98% kyslíku pořád v sobě. Když by ho nechal nedýchat, tak ta saturace by se nezměnila. On by už nemohl dýchat, ale kyslík by byl pořád v tom organismu plný. A to není díky tomu, že ten kyslík zmizel, on tam furt je, ale on je dysfunkčně, on je nevyužívá, on tam je ladem. A to proto, že má člověk nízkou toleranci na CO2, neumí využívat CO2 a to CO2 hnutí k tomu nádechu. V momentě, kdy my si vlastně teďka uděláme, že zacpu nos a budu kývat, můžete kývat po výdechu, můžete klidně i dopředu, dozadu, nemusíte vlevo, vpravo, ať si fakt jako neublížíte, byl bych nerad, abychom tady jako volali záchranku, že si někdo kýváním jako zranil, tak můžete klidně i dopředu, dozadu. A kouzlo spuštění toho systému je v tom, že za prvé
odejmete veškeré hodnotící aspekty vlastně toho, co činíte. Jo. To je jako takové to, to je trapné. No je to divný. Je to. Přesně tak. Druhá věc, neposlechnete vlastně hnedka na první dobrou to tělo, když vám vlastně říká, že se musíte nadechnout. To je ta jemná horméze. Ten hormetický stav, ta hranice... Může někdo padnout. Ještě ne. Na té hranici, na té hraně pomyslné, jo, Angličané tomu říká edge, jo, jako prostě nastává to kouzlo. Ve vodě je to teplota, že jo, při 10 stupních tam nastává prostě určitá změna chemické reakce. A u toho dýchání je to právě jako velmi dobře pozorovatelné na těch technikách redukovaného dýchání. V momentě, kdy vlastně už jako opravdu pociťujete potřebu, můžete si do toho třeba začít jako i nohama dívat, abyste tu hranici prostě posunuli. A když už potřebujete se nadechnout, pustíte ten nos a jemně vdechnete. Jemně nosem vdechnete, ta pusa je pořád zavřená. Ono se to, když je člověk v kontrole, tak se to dělá úplně bez problémů. Když ale tam máte prostě tu, ten akt vlastně toho, jakože se jemně přidušujete, tak najednou ta kontrola mizí a ten organismus dělá, jo, jako okamžitě, že jako má potřebu vdechnout. Není lepší pro zlepšení výkonu, aby člověk držel někomu jinému? Tady tato technika není o zlepšení výkonu. Tady ta technika... Tady ta technika opravdu slouží, je to velmi krátká, jednoduchá technika, která slouží k tomu, že když máte prostě ucpaný nos, když nemůžete dýchat, jde na vás nachlazení, nějaký prostě problém typu rýmy nebo prostě něčeho podobného, právě to jsem zmínil té rýmy, tak ta chemická reakce toho oxidu dusnatého, který je prostě opravdu dezinfikátor, tak velmi jednoduše zvrátí ten akt. Je to věc, která prostě přesně tak funguje velmi, velmi dobře. No, vám už se to spustilo jenom tím mluvením. Sekundárně tam vznikne i teplo. To znamená, tam vlastně poznáte i to, že vám najednou prostě začne být horko. Velmi horko. Jo? To znamená, ten ohřev toho těla začne dělat své. Takže je to jenom chemická reakce, nic jiného to není. Takže v této chvíli, pokud to chceme dělat zleva doprava, tak se domluvme jako synchronně. Jo? Kdo si jako úplně jako netroufá zleva doprava, tak prostě jako bude dělat nahoru dolů, nebo odvede pozornost prostě tím, že třeba si prostě jako začne cupitat nohama. Jde o to, aby vlastně ten nos opravdu byl uzavřen. Jde o to, aby prostě tam opravdu nešel vlastně ten proud směrem ven. Když už ucítím, že potřebuju se nadechnout, nutkavě se nadechnout, ne na první dobrou, ale opravdu vysoká potřeba, pustím ten nos a vdechnu pomalu. Vydechnu nosem, vdechnu, vydechnu. To pozorování vlastně toho, co se tam děje, tak uděláme dvakrát za sebou. Běžně se vlastně tady ta technika na uvolnění může dělat při tom prvním spuštění u člověka, který nemá jako ten systém prostě nastartován v tom těle, té funkce toho oxidu dusnatého dobře, tak se dělá pětkrát za sebou tak, aby vlastně si to opravdu spustilo. Můžou i ti, kdo se koukají teďka, že doma. Přesně tak, můžete všichni. A u nás ve skupině 5 pilířů zdraví vlastně je to možnost zažít taktéž stejně jako zdravé dýchání butyko Oxygen Advantage. Takže jdeme na to. Nádech, výdech, po výdechu zacpu. Taky. Já vám k tomu budu říkat, jo? Takže kýven, opravdu je to jenom o tom, jednoduše se dostat a opravdu na hranu toho, jaké jsou možnosti mého těla. Až už akutně cítím, že potřebuju se nadechnout, což přijde třeba za 30 kivů nebo za 50, to je prostě věc, kdy jenom moje mysl vyhodnocuje ten problém toho stavu, tak se vrátím na tu centrálu, pustím ten nos a vdechnu. Pomalu. Nemusím do hloubky. Jo, jde o jemnost. No jsem musel. Ano, je to vlastně, ta kontrola tam potom mizí. Jde o to si dovolit vnímat tělo místo mysli. Dovolit mu, pojďme na druhé kolo, a opravdu odpojte si všechno, co si představujete pod hodnocením toho, co děláte, a jenom si sepněte prostě možnost toho, že se v tom těle může něco udít díky takovému jednoduchému aktu. Jde o chemickou reakci, nejde o nic jiného. Je to jenom o vyvolání funkční reakci vlastně v organismu.
Jde o to dojít si prostě opravdu na stav, kdy akutně už potřebuju ten nádech. A to rozvolnění, ten oxid usnatý díky tomu, že vazodilatátor, on okamžitě upozadí ty zduřelé sliznice. Mně už je horko. A ano, to horko je potom obrovské, zalije to celý organismus. A díky tomu, že potom u jednoduchých technik, třeba redukováno dýchání, ty si jenom tím, že zmírníš objem toho vdechovaného vzduchu, velmi jednoduše můžeš zahřát ruce a nohy. Protože zfunkčníš tu představa. Dotaci tomu kyslíku. Jako úplně bych to jako nedělal jako venku, to není technika na uvolňování prostě jako. Ne, ta představa se mi líbila. Minus 20. Venku lidi ve vánici. Jde vlastně o to, že když se dech dostane z dysfunkce, což je věc, kterou jsme si jenom naťukli do funkce, a to je právě zjištění takzvané kontrolní pauzy. Kontrolní pauza je jediná věc, jediné čísílko, které vás vlastně jako může o vašem dechu o něčem informovat. A to buď o jeho kvalitě, nebo o jeho dysfunkci. Měří se tak, že si nadechnete, vydechnete, normální nádech, výdech, žádný prostě předdýchávání, nádech, výdech. Ale ani takový jako výdech ne úplně do... Ne, tady to nejde o relaxační jako formu, tady jde o zjištění toho, v jakém stavu je tvůj dech, tvůj dechový vzorec. Normální jak nádech, se zásobuješ prostě kyslíkem, přesně. No. Takže nadechneš, vydechneš a v ten moment, kdy vydechneš, tak zapneš stopky nebo si začneš počítat v hlavě vteřiny. Do prvního signálu těla k tomu, že potřebuje nadechnout. Tady se jedná o první signál. Kontrolní pauza je číslo, které zjišťuje kvalitu vašeho dechu. Počet vteřin té kontrolní pauzy, to znamená ten vteřinový údaj toho nedýchání, je vaše jednotka, váš stav vašeho dechového vzorce. Ten při určitém vteřinovém údaji vám říká, že buď činíte tedy vlastním dechem chemicky prospěšnou činnost tomu tělu, anebo chemicky neprospěšnou činnost tomu tělu, a na endokrinní, tedy hormonální úrovni, ho potom uvádíte do stresu nebo ne. Mm-hmm. Ten stres navyšuje samozřejmě v tom smyslu toho hormonálního aktu kortizol. Kortizol potom zpomaluje metabolismus, zdysfunkčňuje imunitu a všechny ty věci prostě jsou jedna za druhou. Vaše kontrolní pauza se může změřit teď, a to jednoduše tak, že ještě jednou řeknu, nádech, výdech, po výdechu, pokud máte mobil, zmáčkněte stopky a nedýcháte. Do prvního údaje, do prvního signálu vlastně vašeho dechu, kdy potřebujete, to znamená buď vás kopne bránice, nebo polknete a to tělo vám dá prostě vědět o tom, že se potřebuje nadechnout. Vypínáte stopky, nadechnete, vydechnete. Tak, jak je tady vlastně ukázáno, normální nádech, výdech, zapnu stopky, zádrž dechu, měřím ten čas, vypnu při prvním signálu nedostatku vzduchu a normální nádech a výdech. To znamená, i po té pauze ten nádech a výdech by měl být stejný. Pokud je dodýchnutí potřeba, tak je to takzvaná prolonged control pause, prodloužená kontrolní pauza, a ta už nesvědčí jako o údaji, který potřebuji zjistit o tom, v jaké situaci je můj organismus. Sekundový údaj vám dá informaci o tom, jak na tom jste. Tento sloupec, ten první, tedy bold score, neboli kontrolní pauza, uvádí právě počet vteřin, které jsou buď v nefunkčním, nebo funkčním spektru dýchání. Nefunkční dýchání, to, které vám vlastně zajišťuje třeba astmatik, je člověk, který má KPčko neboli bold score zhruba v úrovni 5 až 10 vteřin. Prostě velice rychle se potřebuje nadechnout okamžitě znovu. Proto logika velí, jestliže by bylo kouzlo v množství kyslíku, pak astmatici by byli nejzdravější lidi ze světa, protože jejich přílivový objem kyslíku je nejvyšší ze všech lidí na světě. Je to věc, která prostě jednoduše takto je. Je to holý fakt. Objem přijímaného kyslíku nehraje roli v kvalitě vašeho a funkčnosti vašeho organismu. Váš organismus funguje dobře, když využíváte útrobní kyslík, saturační, ten vnitřní, který tam prostě není upotřeben, a proto vlastně vy pořád potřebujete víc. To víc zvyšuje tlak. Zvýšený tlak znemožňuje okysličení. Znemožněné okysličení znemožňuje funkčnost orgánů a mozku.
znemožnění funkčnosti orgánů a mozku způsobuje únavu a dysfunkci orgánů. A tento vlastně pomalý, pozvolný akt, který se neděje prudce, on se děje pozvolna, proto to člověk nevnímá. Najednou vyvolá, a já už prostě jako nejsem na tom jako tak dobře, už neuběhnu, nebo prostě najednou se mi spustila nějaká choroba, z čeho to vzniklo. Nespojí si to, že je to samozřejmě míra stresu, kterou si vyvolávají tím dýcháním, že je to prostě ty spojené vlastně jednotlivosti do těch souvislostí, kdy dech a jeho dysfunkce mi způsobí místo parasympatiku, tedy té relaxace, což za chvilku můžeme zkusit velice jednoduchou techniku vlastně právě u přechodu do té relaxační části toho dechu. A místo toho jsem pořád v tom sympatiku, v té aktivní části svého já a pořád se stresuju. Mm-hmm. Místo toho, abych to udělal jenom akutně, hermeticky a prospěl si, tak jsem v chronicitě. A chronicita přináší obrovský problém, obrovskou zátěž a samozřejmě to tělo potom trpí. A pak se projeví vlastně spousta chorob, které sekundárně jsou jenom tou vlastně koulí nabalovanou vlastně jako každým dnem a nocí dysfunkce vlastně v tom organismu. A jenom pro informaci, KP, ta bolt score, kontrolní pauza neboli bolt score. Kontrolní pauza se tomu říká v systému Buteyko, bolt score se tomu říká, to je ten první slov, ten druhý teďka neřešme, ten teďka nehraje roli, není důležitý, je v systému Oxygen Advantage, je to totéž, jo, akorát vlastně se to jinak jmenuje. A 80 až 90% lidí současné společnosti západního typu nedosahuje vlastně ani těch 25 sekund. Dělala se obrovská studie na asi 30 tisících vlastně lidech, kde údaje z 60. let minulého století byly, že kontrolní pauza a kvalita dechu v jejich funkčnosti začínala na 35 a ideální hodnota byla 60 sekund. V současné době začínám 25 a ideální hodnota je 40 sekund. Mm-hmm. Ale ideální hodnoty nedosahuje téměř nikdo v současné době jako v té úrovni vlastně toho dechu, tak jak byla brána. A u Zátopka vlastně on samozřejmě neviděl, co je to Buteyko, co je to Oxygen Advantage, bylo mu to jedno. On se jenom poslouchal, vnímal. A ta redukce vlastně toho dechu způsobila to, že vlastně on měl tak obrovskou KP, tak vlastně obrovskou tu kontrolní pauzu, že dokázal potom, což se děje vlastně v té 25. vteřině, vzniká totiž po výdechu první vteřina, takzvané přirozené dechové pauzy. Ona vám prostě prodlouží ten dech. Takže místo toho, abyste se za jednu minutu nadechli 18krát, dejme tomu, tak díky tomu, že tam máte tu vteřinu navíc, to fora, tak vlastně se nadechnete jenom 12krát třeba. To vám právě potom dává možnost, že když se dostanete u toho KP až do 40. vteřiny, tak tam máte 4 vteřiny fora po každém výdechu. Takže já mám vlastně nádech, výdech, raz, dva, tři, čtyři, nádech, výdech. Takhle vlastně to tělo začne samo reagovat. Ne, že vy to musíte dělat, vy nemusíte nic dělat. Vznikne to tam vlastně úplně jednoduše tím, že já naučím ten mozek, jelikož využiju jeho neuroplasticity a začnu ho učit funkčně, tak místo toho, abych prostě se staral o tady ty věci, o tady ty sifonky, o tady ty prostě udělátka, o tady ty aplikace a tady to všechno, tak se vykašlu na úplně všechno kolem a začnu jenom pracovat sám se sebou. A to, co to potom udělá, je funkčnost, že místo hlenu mám NO. Funkční, naprosto geniální systém ochrany organismu, nejlepší prostě dezinfekci světa, když teda jako se chci bavit o nějakém patogenu, o nějakých virových náložích a podobných věcech. Když chci prostě pracovat s tělem a s tou krví funkčně, OK, začnu používat funkčně třeba otužování, ale ne způsobem, že si myslím, že víc je prostě líp. Otužování je věc, která prostě funguje dobře 2 minuty při stacionárním ponoru a při přípravě a potom už tomu tělu jenom odebírá, protože je to vysoce energeticky náročná činnost, která samozřejmě má své zákonitosti, tak jak to v té přírodě je. A prostě pokud to člověk jako uchopí skrze ego a skrze to, že mu je tam dobře, no tak tam zůstane, tak jako člověku v té důvodě musí být dobře, protože pokud mu je tam zima, tak už tam dávno nemá co dělat. A tyto věci právě v tom systému méně je více, kdy tam vlastně se jako zdánlivě pro tu mysl vůbec nic neděje. Téměř nic vlastně, k žádnému objemu nenastává. Tak se tam dějou neuvěřitelné kouzla.
neuvěřitelné zázraky skrze vlastně ty chemické reakce, které se zamění jedna za druhou. Je to stejné jako třeba u půstu, když vlastně řešíme půsty, tak já je neřeším prostě na více dní, protože ten člověk by to v normálním životě neupotřebil. Vymyslel jsem systém, který vlastně jako propojuje již nejíž hojnost s tím nedostatkem, ale funkčně tak, aby nezasáhl do běžného dění těch lidí, ale funkčně změnil jednoduchou chemickou reakci, hypoglykemii, za reakci prostě, kterou natrénuješ to tělo, a to je ketóza, tedy funkční spalování tuku. A toto jsou vlastně věci, které jenom jedna za druhou, díky tréninku, začne to tělo chápat, že si i s váhou můžeš hrát, najednou můžeš operativně prostě řešit, jakože to není problém, to tělo jenom harmonizuje. Homeostaticky prostě reaguje na to, jak s ním zacházíš. Pochopil si, že chování k sobě je důležitější než stav toho těla, protože stav toho těla je důsledek. Chování k sobě je příčina. Jasně. A to je vlastně celý ten krám, který tam nastává. Tak, úvod máme. otázky tu jsou? K meritu věci. Ne, tak jako, že jo, čas běží, pojďme se taky ptát. Ano, Miruka? Proč jsou vrcholoví sportovci astmatici? Proč jsou vrcholoví sportovci astmatici, zní otázka. Bylo zajímavé vlastně, já jsem před dlouhou dobou tomu, asi před 20 lety, už je to teďka možná, byl překladatelem v České televizi a jeli jsme do společnosti Pfizer. Tehdy točit dokument o Smělíkovi a Dvořákovi, o astmaticích atletech vlastně, kteří měli vlastně tyto výrobky nějakým způsobem vlastně používat, a točilo se vlastně o tom, jakým způsobem vlastně je to realizováno, jakým způsobem to vlastně funguje, jak moc prospěšné to vlastně jako je, ty jejich produkty. No a samozřejmě jako už teďka vím, že i před těmi 20 lety jsem tam asi jako nebyl náhodou, že ta efektivnost, a i tehdy vlastně jako to tam oni sami říkali, že vlastně ta využitelnost těch jejich udělátek a různých těch kortikoidových prostě jako záležitostí je fakt nějakých 15-20%, kdežto vlastně ta forma těch butejkotechnik toho, když si jako fakt dovolíš odejít od toho výkonu na nějakou dobu a poslechneš prostě, že není důležitý ten vrchol, ten pík, kde si každý chce udělat to selfiečko, ale že je daleko důležitější ta cesta a pozorování vlastně na tom, jakým způsobem z toho prvního schodu se dá jít vlastně postupně k tomu druhému, třetímu, čtvrtému, pátému. Proč sportovci vlastně jako mají problém s tím, že třeba trpí spoustou autoimunitních nemocí, je to, že zažívají permanentní vnitřní stres. Jo? Spoustu lidí si myslí, že on je zdravý, že on prostě nepije, nekouří, ale to není vůbec problém. Problém je daleko, daleko větší v tom, že on má v sobě tak obrovského sebekritika, tak obrovskou míru toxicity vlastní mysli, tak obrovskou touhu prostě potom být dokonalý, že se devastuje zevnitř způsobem, který nám ani omylem není prostě jako ani zdání o tom člověk nemá, co ten vrcholový sportovec v sobě vlastně zažívá, co prožívá, jakým způsobem funguje jeho hormonální nastavení, jak endokrinně vlastně reaguje na každý neúspěch, jak kortizolově je zasažen, jak moc to má vliv na kvalitu dýchání, jak astma se projevuje. Astma není nemoc. Astma je reakce na chování k sobě po určitou dobu svého života. Nemá nic společného s žádnou genetikou, s žádnými předpoklady. Je to jenom vzniklý stav, stejně jako alergie. Je postupný vlastně sestupný mechanismus toho těla do zóny, kde mu není prostě jednoduše dobře z důvodů, které vlastně si ten člověk buď zvědomí během toho života a zvrátí, anebo nezvědomí a řeší pořád zvnějšku. Jo, ten fór je vlastně jakoby v tom, že lidi nemají čas na to si všímat sebe. To je celý krám. Prostě nemáš na to čas. Pořád máš tolik věcí na práci, pořád je tolik důležitých lidí, kolem kterým se máš věnovat, tolik důležitých prací a činností, že ten objem ti vlastně jako zabraňuje v jakékoliv starosti o sebe sama. A to je vlastně věc, která pokud člověku nedojde, já jsem dělal ve firmách, dělal jsem ve školství, dělal jsem vlastně 4 práce najednou, abych jako byl schopen vlastně všechny ty výzkumy na tady tu naši nemoc vlastně pokrýt, protože jsem chtěl tehdy prostě jako, aby to nepřešlo na další generaci dětí a zařizovalo spoustu věcí kolem toho a všechno to vedlo samozřejmě do prázdna, protože pořád člověk jako chtěl všechno vyřešit, chtěl analyzovat, chtěl kontrolovat, hlavně kontrolovat, že to prostě jako to musím vyřešit. Že? A nevyřešíš, protože vlastně když nepochopíš, že ten čas
vlastně neexistující to jako jednotka, kterou my jsme si jenom vytvořili na té časové ose minulost, přítomnost, budoucnost, ale v reálu vlastně je furt jenom teď, že jo, to víme, komu to už prostě jako docvaklo, tak je ta možnost, že ty si prostě začneš, spozorníš, pohladíš se, jako chlap třeba prostě si jako dovolíš tady toto udělat, že si jako nemáš problém s tím se nějakým způsobem začít věnovat v lásce, ne v sobectví, ale v nějaké sebeúctě, v nějakém aspektu prostě sebedůvěry, ale té důvěry jako v sebe. To, že prostě začneš jako věřit, že je něco, co ti někdo říká, že možné není, tak přijmeš, že prostě to je jinak a že to v tvém zorném poli možné je. A proto vlastně jako i u sportovců je spoustu věcí řešeno systém tlak, objem, výkon. Jo? Protože je to, vem si, co je adorováno ve společnosti. Ve společnosti je adorován výkon. Někdo něčeho dosáhne, tak na něho prostě budu zhlížet. Vyhraje nějaký hokejový tým, s kterým jako já jsem třeba jako prostě jako mu fandím, jako nějaký jako jeho fanoušek a mám blbou náladu, protože oni prohráli. Když prostě jako vyhrajou, tak mám super náladu, jak je to možné? Jak mi prostě někdo v televizi prostě může jako změnit moje hormonální nastavení, protože vyhrál nebo prohrál? Může. Jo. Je to prostě věc, která se děje. Úplně normálně, protože prodáváme svoje životy někomu jinému v té televizi, který nám to krade a my jim to dobrovolně, ten svůj vlastně život dáváme, žijeme životy druhých. Vůbec si to neuvědomujeme. Celou dobu vlastně jako se zatracujeme sami sobě a to zvědomění fakt je jako, je to prozření. Není to žádná prostě ezorovina, není to žádná prostě duchovní rovina, je to jenom funkční věc, která se tam prostě sepne. To je žádná ezopičovina. No. Už to. A už je po desáté? Nevím, kolikáte je. Říkám to po druhé. Takže jsou to vlastně jsou to super věci, když to člověku dojde v těch souvislostech. Proto vlastně těch pět pilířů, proto i na tom procesu směrem ven, mi to došlo až v momentě, kdy jako fakt se člověk jako energeticky takzvaně jako dobil, že vlastně jako se naplnil, nějak prostě si věděl, že jako v ten moment už z toho přebytku můžeš dávat, do té doby prostě jako jsem se věnoval jenom sobě. Pro všechny jsem skončil vlastně. Pro všechny na určitou dobu jsem úplně skončil, protože jsem věděl, že dokud se něco nezmění ve mně, něco se prostě jako nějakým způsobem nenaplní, energeticky nezačnu chápat, jak prostě to tělo. A to na všech úrovních, jestli energetické, duchovní, mentální, fyzické, emoční, je to úplně jedno. Tak vlastně do té doby jsem byl sticha, držel jsem prostě pec a byl jsem prostě sám se sebou. A potom se to tak nějak samo událo, že těch pět pilířů prostě jak se vzniklo, tak vlastně rok a půl se to jenom dělo samovolně. Ti lidi se začali vlastně jako přidružovat na otužování, prostě na různé jako věci, které jim začaly v jejich životech dávat smysl. A proto jsem jako věděl, že cílem není někomu pomoct, ale cílem je, aby si pomohl sám. A to je vlastně to gro toho systému, že nejenom, že méně je více, ale pomož si sám, já ti nepomůžu, prostě jako jestli si nechceš pomoct sám, tak prostě jako sorry. To ani nejde. To jako prostě není možné. Jo. Takže a zase, co se vlastně děje lidem, kteří potřebují nebo chtějí pomoct, přijde objem. Protože energeticky přivolají prostě lidi, kteří tu pomoc žádají. To je jednoduchý systém, který vlastně na tebe to zničí, jako zhatí tě to. Takže vlastně proto já, i když vím, že teďka je tam třeba 15 000 lidí, tak mě nic nemá jak prostě jako objemově zasáhnout, protože si pomáhají sami. Všude to mají zadáčo, všude to u nás vlastně na YouTube kanále, prostě ve Facebookové skupině, na našem webu to mají k dispozici a dělejte si s tím, co chcete. A prostě jako jestli chcete, tak to využijte. Pokud nechcete, OK, je to v pořádku, je to každého cesta, každého možnost, jo, to je vlastně věc. A samozřejmě děláme jako semináře, děláme nějaké workshopy, ale je to zase o tom, že nikdo nemusí a není to podmíněno. Je to vlastně forma, kdy my to děláme jenom s partnerkou, nemáme na to žádnou firmu, neděláme ani to, nebudeme nikdy dělat prostě jako nějakou formu vlastně aktivity, business modelu nebo něčeho, co by se prostě jako mělo růst, protože víme, že bychom se stali stejnými otroky, jak jsme byli v tom systému. Otrok zdraví. Přesně. Jo. A ty se vlastně v tom ztratíš, jo? V tom moment si ztratil sám sebe, ztratíš svůj prostor, ztratíš svůj čas, je konec, je definitiva. A prostě jako tady toto uvědomění a díky tomu jenom, že mám tak milující partnerku, ahoj Peťko,
která tady není, protože, jak jsem ti říkal, tak prostě jako děje se, pořád je to krásné, takže věříme, že to prostě bude ještě krásnější. A ona vlastně je přesně ta půlka, která vlastně jako ti tam samovolně přišla se studenou vodou, tak jo, prostě jako přišlo samo, tak nějak jako se to dostalo jako do vás prcha. Přirozeně, no to ne, to bylo položení jako do jezera, no, no jasně. Na prut. Takže to jsou vlastně potom ty věci, kdy ti dojde, že ta změna uvnitř ti vlastně přinese tu změnu ven. Když vlastně pořád řešíš něco venku, co by mělo změnit tebe, tak tě to nikdy nezmění, prostě nikdy se vevnitř neudá nic prostě jako trvalého, že jenom pro tebe jako mě třeba ty, já nevím, očko, neočko a kočko a to mě to prostě nezajímá z jednoho prostého důvodu, že prostě stejně vím, že moje prostředí se změnilo až tehdy, když vlastně jsem se začal měnit já. A ti lidi, s kterými jsem se dlouhodobě předtím stýkal, samovolně odešli z toho prostoru, protože už mi neměli nic co dát a já jim. Yes. A objevili se úplně jiné spektrum lidí, kteří prostě si nějakým způsobem sami chtějí prostě jako realizovat své vlastní životy funkčně a dělají to a nepotřebují k tomu nikoho. A ten fór je vlastně v tom, že když si přijdeš na to, že ta změna zevnitř je možná, aby měnila to prostředí vně, tak proč by se zajímal něčím vně, aby tebe měnilo zevnitř dysfunkčně a toxikovalo tě. Ať už na jedné straně nebo na druhé straně barikády, v momentě, kdy vejdeš do konfliktu, si prohrál přece. V ten moment prostě už je to jako... Takže ten konflikt se neděje, to je vlastně o té práci se sebou. Jo. Máte někdo tady? Já bych měl možná ještě k tomu astmatu. Určitě. Jak jsem byl malý kluk, tak jsem na astma trpěl. A celý to okolí, včetně lékařů, byli na to tenkrát takový jako nesmíte cvičit ve škole a tak dále a tak dále. A já jsem měl rád silniční cyklistiku, nebo tenkrát jsem myslel favorita, což bylo něco. No. Pětikolečko? Pětikolečko, dvojtác. My jsme plichu. Dvojtác byl. Dvojtác byl. No, ale pak bylo i šesti teda. Jako. No, už ale bylo. Bylo dobrý. A já jsem jezdil docela rád sám a my tam máme takovou vesničku, která je přibližně 3-4 km hodně z kopce dolů. A já jsem si dal za úkol, že budu jezdit ty kopce a budu si trénovat kopce, protože tenkrát závod míru a tak dále, byla to taková motivace v tom létě. Už ten protimluv, závod míru. No. Jasně. No. Tak jsem jel vždycky do té vesničky a tam jsem teda jako našla. Jel jsem nahoru, dýchal jsem, vyjel jsem nahoru a teď ta souvislostní psychosomatiky, o který vy mluvíte, vyjel jsem nahoru a teď jsem jako zjistil, já jsem to vyjel, udechal jsem to, a jak to, že jsem to udechal. A přibližně 2-3 vteřiny potom přišlo po tady té otázce. A pak vyšla ještě jedna věc, ta byla hodně srandovní, že jsem zjistil, že když jsem se, na co jsem se vždycky těšil nejvíc, že jsem to kolo otočil a jel jsem z toho kopce. A teď, jak tam bylo to dechání, ten takový to stížený, že jsem si uvědomil, že vlastně to není normální, že jsem to udechal. To bych neměl. Otočil jsem to a přišla ta euforie z té jízdy z toho kopce, tak zase to okamžitě zmizelo a prostě odešlo to pryč. Jo. Já jsem chtěl říct ještě jednu věc. Pak už jsem došel do takového závěru, že jsem se tomu smál a vlastně jako malý dítě jsem se začal trošku jako zajímat o tyhle ty věci, protože ono zrovna přitom, když tohle to funguje, nebo když to astma je, tak dneska si zpětně dělám takovou reakci, jestli tam nebyla nějaká psychosomatika, protože ono to astma, ty zápaly plic a Bůh ví co, je o tom, že člověk něco, já nevím, řeší, nebo nemůže to vydýchat, nebo něco takového. A ono to tak nebylo, si myslím já, protože ono taky hraje roli životní prostředí. A já pocházím z Kladna a my, když tam napad sníh, tak v té době, co jsem byl malej, tak do druhého dne byl černý. Protože když si to beru zpátky, já měl hrozně hezký dětství, jo, za což děkuju rodičům a babice a dědovi. A bylo to fantastické. A tohle to, že to ten člověk si uvědomí vlastně a chce si uvědomit tu, že bude problém, tak to je fantastické, jak to funguje. Pod to se podepisuji. Možná jako zajímavost, ještě bych chtěl říct, že dneska řešíme takové ty věci, jak ty firmy farmaceutické pracují a nepracují.
Mě dneska zaráží na tom, že když si vezmu zpětně a zavzpomínám si na to, co ty lékaři na to psali za léky, tak žádnej nebyl český. Všechno bylo ze západu. Hrozně zajímavý. A druhá stránka, která byla nádherná z druhé strany, byly Lázně Luhačovice, kam jsem se dostal dvakrát, kde léčili tím, že vám rozpuštěnou Vincentku pouštěli do nosu, dechali jste jí ústy, pili jste jí ráno a tak dále a vyloženě to byla prostě léčba vodou. A jako hezký, jo. Ono už to úplně všechno odešlo, tady ty věci. Ale je usměvný takhle, když se na to díváte zpětně, jak třeba funguje ta farmacie, jak funguje ještě daleko dál, než je aktuální situace dneska. Děkuji. Asi ani otázka. Tam je... Tady se někdo hlásí. Tady už někdo... Zvedne ručičku. Jo, ona se stydí, takže vy zvedáte ruku. Já jsem se chtěla zeptat, vlastně ta kyslíková terapie, ta v hyperbarických komorách, nebo jak se tomu řekne, prostě ten kyslík pod určitým tlakem, tak to je vlastně škodlivé, jestli to dobře chápu. Ta kapitola vlastně kyslíku a jeho příjmu, není to na 2 hodiny, je to vlastně věc, která prostě jako je nutná jako pochopit fakt jako v těch souvislostech, jak to v tom organismu funguje. Proces u člověka, který je astmatik, alergik, dušný, má problémy, je obézní, nebo má prostě vysoké stresové prostě faktory, má spánkové apnoe, tak je řešitelný na mnoha úrovních. Mnoho lidí řekne, že tato metoda je prostě ta, která pomůže. Mnoho lidí řekne, že prostě, já nevím, spánková laboratoř je nejlepší možnost, jak řešit spánek. Napojí vás prostě na drátky, monitorují vám vlnění a různé vlastně frekvence, které vlastně jako nějakým způsobem říkají o tom, jak dobře spíte nebo nespíte. Stejně jak se dá monitorovat prostě úroveň kyslíku a kvalita vlastně jeho funkčnosti v těle. Otázkou je, teď jenom čistě teoreticky. Pokud já bych měl přijímat veškeré informace světa, jakožto to, co mi pomůže, tak jenom pro představu. Zákony České republiky, když byste je měla přečíst, to by to trvalo 11 let vašeho života a to byste jenom přečetla. Kdybyste měla přečíst seberozvojovou literaturu, studie, věci, které vlastně jako se týkají jakýchkoliv průkazných věcí kolem čehokoliv, co se týče několik životů, tak je to na 150 životů. Je to vlastně věc, kdy já nespochybňuji žádné teorie nikoho, žádné prostředky nikoho, ať si každý hledá svou cestu, včetně třeba různých jako udělátek, včetně prostě různých doplňků, je to v pořádku a je to vlastně možnost, jak získávat třeba i cestu, že třeba tudy cesta nevede. To je taky jako for. Chyba je součást procesu. Je to věc, která tam musí nastat, aby se člověk rozvíjel. V momentě, kdy ale chci reálně, aby se přece v mém těle, o kterém nikdo jiný přece z logického selského rozumu vědět víc než já nemůže, já se sebou usínám, já se sebou probouzím a žiju se sebou samým 24 hodin denně. Proto obeznámení vlastně a důvěra v to tělo a nebo nedůvěra je jenom můj úhel pohledu na danou věc. A jestliže s tím začnu prostě pomaličku, pozvolna, ne prostě jako se rozhodnu, tak teďka prostě se vyseru na všechny doktory a začnu prostě se samoléčit. Jo? Prostě jako samozřejmě to dopadne špatně. To není cesta. Cesta je to dělat nanokručky, to je, jak říkají Japonci, systém Kaizen, kdy vlastně jakoby systém velmi jemných krůčků vás postupně vede k tomu té obrovské změně v životě. A na druhé straně, když máte obrovský problém, tak ho nevyřešíte, nikdy ho nevyřešíte, ale když ten problém rozkouskujete na ty trpaslíky a každý ten den si to jedno trpaslíka vemu a prostě pěkně ho hodím do háje, udělám pro sebe jinými slovy něco dobrého, tak se potom může v tom životě leco změnit. Redukované dýchání, stejně jako otužování, stejně jako práce s myslí, stejně jako práce s tělem, kdy třeba máme systém fasciální či, což je vlastně propojení dechu, práce s fasciemi a protahování vlastně existence vlastně pohybu v tahu. To znamená, vy neděláte tlaky, ale pracujete v tahu. A ten dech využíváte proto, aby fasciální systém, jediný systém v těle, který propojuje orgány, kosti a svaly,
který vlastně nás drží pohromadě a skrze který vzniká největší bolestivost vlastně v těle, tak vám skrze váš vlastní dech a kombinaci protahování do daných oblastí skrze váš vlastní dech a jenom chápání, že bránice je největší sval dechový a má možnost dýchat do beder, dýchat do boku, dýchat do určitých částí těla způsobem, který nám ani není znám, že něco takového je možné. Tak prostě přijmu, že to tělo opravdu je tak inteligentní, že si se spoustou věcí v té jemnosti, ale v těch nanokrůčcích, v tom práci každodenní, práci, která je ale jako víceméně promysl neviditelná. Jo, je to vlastně jako, že si to daruju. Je to dar, jo, i to dýchání samo je dar. Prostě je to největší dar přírody. Tak vlastně začnu vlastně pracovat na tom, aby moje křivka nebyla takto. Mánie, deprese. Ale aby homeostaticky, prostě kolem té pomyslné rovnováhy, jenom prostě jemně oscilovala. To znamená, nikdo nechce, aby byl jako permanentně happy, prostě jako v tom, že budu jako na růžovém obláčku a budu tam prostě s jednorožcem lítat prostě. Ale jako abych to, ty vychylené vlastně oscilační křivky kolem té rovnováhy vlastně zvládal bez větších problémů a to na všech úrovních. Když si vemete, naše mysl existuje v dualitě, že jo? Že dobré, špatné. No, ale zase když si naše vemete, mysl, ale příroda, dobře. Tak je to noc den, že jo? Je to nádech, výdech, je to aktivita relaxace a jsou to vlastně věci, které se doplňují. Oni ne, že by šli proti sobě, oni se doplňují a dohromady noc a den, stejně jako nádech a výdech, stejně jako aktivita relaxace, tvoří rovnováhu, tvoří homeostázi. A to je vlastně cíl, ke kterému bych měl v tom těle jít, aby homeostaticky fungovalo v rovnováze a tudíž vlastně se nevychylovalo mimo osu, což způsobuje potom nemoc, tu dysfunkci toho těla, kde ono se vychýlí tak moc, že třeba u toho otužování někdo se střese, ten třes je obrovský energeticky náročný, proto je nepříjemný, vy musíte prostě roztřást celé tělo na úrovni nervů, na úrovni svalů, energeticky vám odpálí, vy se dostanete do vysoké dyshomeostáze a vaše virová nálož, ať už se bavíme o existenci či nikoli, a to, že jsme kolonii prostě toho všeho krásného náš uvnitř, se dostane do disharmonie a prostě vás obejme. A vy se dostanete do nemoci. Okamžitý stav toho organismu najednou prostě je dyshomeostatický. Co musíte udělat? Vy jste prostě něco udělali aktivně přes příliš. A tak se musíte vrátit k té relaxaci. Vy tomu tělu prostě máte dát pokoj. Proto spoustu lidí, když se otužuje a chodí tam jak střelení prostě každý den, protože to je super, že endorfiny mi stříkají z hlavy, prostě je to paráda a nechápou, že prostě potom sekundárně za určitou chvíli se jim může, já neříkám, že musí, protože typologie spousty lidí je v různých nastaveních, tak se může projevit prostě nějakým nedostatkem, že se odpálí ledviny, začnou mít třeba kopřivku na kůži prostě, jo, z přemíry otužování. Jo, je to jenom o tom, že vlastně dělám ty věci zase moc. Stejně jako když hyperventiluju, stejně jako když prostě dělám cokoliv moc, tak to prostě jako není ku prospěchu věci. Méně je více. Je to vlastně jako velmi jednoduchá změna, kdy ještě navíc si darem dávám ten prostor sobě. Protože když máte méně, tak prostě potom máte pro sebe daleko více. To je prostě jednoduché. Tady samozřejmě vzniká taková otázka, když se o tomhle tom bavíme. Jak se to vlastně stane, že člověk začne dýchat blbě? Protože dítě dýchá skvěle. Malé dítě. Jak mám otázku? Aha. Jak se to stane? Tady ještě k tomu otázka. Ano. Já dělám na novorozenecké jípce. Právě mám až mít upozorováno, že děti, oni vůbec nemají vyšší dechovou frekvenci novorozenci a korty předčasně narozeniny třeba. A dost často se řekne, a dýchá periodicky, má apnické pauzy. Ale ti novorozenci dýchají nosem a z toho, jak vy vyprávíte, tak mi spíš přijde, že mají prodlouženou tu kontrolní pauzu. Tak. Jakože mi to teď začalo dávat trošku jiný smysl. Představte si, že vám příroda dá produkt, kterému se říká jabko. Jo? Jablko je nádherný produkt, který má vlákninu, vitamíny, fruktózu, všechno to má zaovalené slupkou, tak aby vlastně, když to sním, tak mi nedovolilo sníst těch jablek 10. Člověk ale, co veme? Veme jablko, pěkně ho očiavní, že? Všechnu vlákninu, která zabraňuje ve stravitelnosti, tak dá pryč, vypije,
a má tam prostě fruktózy tolik, že kdyby jsi měl 40 kostek cukru, tak to má úplně stejné. To je jedno. Jo, principiálně je to úplně jedno, je to příjem, obrovský kalorický prostě boom. Proto se očťavňovat nemá ovoce, ale zelenina. To je jednoduchý princip prostě, jo. Koštěvnění ovoce prostě jako nemá docházet. A když už, tak jenom jako holý fakt. Holý fakt je dobrý. Doplněk. Doplněk. Nech to takhle. Chutí. To bude hodně jako ta otázka na doma. A teď ten for vlastně s tím, co nám... příroda dala, jo. Ta příroda nám vlastně dala, kromě toho, že to, jak jste říkala, novorozeně, já mám vlastně i video na dýchání dětí, je to dvouhodinové vlastně video zdarma, které tam taky najdete, prostě, když se nás najdete, jakým způsobem vlastně... Tak kde si vás najdou, jenom to všichni, ať tak to taky řekni, nás tady několikrát, ať to... Jo, máme vlastně 5pz.cz, je náš web, a skupiny 5 pilířů zdraví na Facebooku a zdravé dýchání vlastně nosem a na YouTube jsme teďka vlastně před týdnem spustili, protože spousta lidí Facebook nemá. Já jsem ho taky nechtěl, protože jako 4 roky jsem ho neměl, ale ta přístupnost k těm informacím díky i době covidové, kdy jsme dělali semináře a workshopy a všechno nám zrušili kompletně, tak jsme se museli jako adaptovat na ten stav nějak jako, že buď teda se přizpůsobíme, anebo prostě jako to můžeme jako kompletně jako zavřít. A snad to vypnou. No a snad to prostě jako vypnou. No. Teď říkali, jak je to dobrý. Takže abych se jenom vrátil k té otázce. Ta příroda je tak geniální, že ona nám nadělí, tomu novorozenci nadělí, nebo jakémukoliv savci, nadělí funkční dýchání. Žádný novorozenec nedýchá ústy. To se prostě nestane. Na druhou stranu ještě mu nadělí i 70 gramů funkční tkáně, právě jak jsme se bavili o tom hnědém tuku. Je to věc, kterou dostane, protože z toho lůna, z těch 37 stupňů, když prostě vyjde do toho chladu, tak aby nezemřelo, tak prostě má to od té přírody dáno. Jenomže ta maminka, nevědomá to osoba, samozřejmě ví daleko lépe než ten novorozenec, že mu je přece zima. Tak ho zakryje. A to novorozeně, které nemá mysl, že ho prostě jako jenom intuitivně ví, že prostě mu je teplo, protože ten funkční hnědý tuk mu ho chrání, tak vlastně se odkope. A ta maminka ho znovu zakryje, že? A zakrývá ho tak dlouho, a tak dlouho ho izoluje vlastně do těch třech vrstev oblečení, lepší až se ten tvor prostě připraví o to, co nepotřebuje. To znamená, to tělo je tak inteligentní nástroj, že všechno to, co nepotřebuje, tak upostraní. A proto vlastně funguje to jak ve funkci, tak dysfunkci. Oběma směry to funguje stejně. To je ten paradox. A díky tomu, že se sebou zacházíme většinou dysfunkčně, tak vlastně potom se děje těm lidem to, co se jim děje v dnešní krásné to rozvinuté společnosti. A u toho dýchání je to totéž. To znamená, že jestliže já u dětí začnu rozvíjet dýchání nosem v momentě, kdy bude docházet nějaké dysfunkci, jenom třeba takový for, co se děje, jo? Jazyk je nejtěžší sval vlastně v hlavě. Když já u dítěte nechám ho dýchat ústy, tíha jazyka způsobí, že spodní čelist pod tou tíhou udělá toto. Zasune se do zadní strany a roste ne úplně ideálně z důvodu toho, že jazyk, který by u nosního dýchání byl na horním patře, utvářel by krásně horní čelist, proto vlastně, když se podíváte do zrcadla, tak tady máte jazyk krásně vlastně za zuby, pokud dýcháte nosem, když jste malé dítě, a kdo ne, tak ho má do Včka, vlastně je to zúžené, proto má problémy potom s rovnátkama. A stejně tak, když vlastně ten jazyk je dole, to znamená normálně u nosního dýchání je nahoře, jo? Mám ho přilepený na horním patře. Nezatěžuje mi spodní čelist. Když dýchám ústy, mám ho dole. Zatěžuje spodní čelist. To, co se ale děje sekundárně, je ten větší průšvih. Tím, že se upozaďuje ta spodní čelist, tak se hrtan stahuje a místo prostoru jednoho palce na dýchání, které tam máte mít, tak najednou máte během toho života prostor na polovinu úrovně malíčku. A tímto zásobujete potom celý organismus. A začíná vlastně ten koloběh těch šílených vlastně věcí, které se dějí u těch dětí potom v té dysfunkci, kdy se vlastně neřeší taková základní věc. Je to vlastně tím, jakým způsobem, jak jsem tady měl vlastně, jakým způsobem žijeme. Je to tím, že prostě ty děti jsou jako houby. Oni se učí, oni nasávají vlastně od těch svých vzorů, od těch bohů, že, od těch rodičů, nebo od školského systému, nedej bože.
Jo, já jako můžu to prostě jako říct, protože jsem 14 let opravdu byl i ve školství. Byl jsem na sportovní akademii, učil jsem právě mladé baníkovce anglický jazyk, aby mohli potom hostovat někde v zahraničních klubech, dejme tomu. A spolu s těma firmama tu angličtinu tak nějak prodostalo, takže vím, jak ty školské systémy vlastně v České republice fungují. Měl jsem to štěstí, že jsem měl umožněno to učit jinak, dělat to vlastně jako skrze to, jak jsem si to sám vyvinul. Ale to vlastně, co se tomu dítěti děje, je, že ono nasaje ty nevědomé vlastně jakoby návyky těch svých rodičů, okolí, vrstevníků, stane se toho součástí a díky tomu, co vidíte, jak vlastně v čem žijeme, tak žijeme prostě opravdu v tom, že ta společnost je vysoce komfortizovaná. Je prostě tak pohodlně dostupné všechno, že to je tak vysoce vlastně, jak jsme si vysvětlili, že ta horméze, ten stresový akt, ten akt vlastně toho, té adaptace toho organismu nenastává vůbec. K tomu nedochází. Ten člověk je ustrnulý vlastně ve své vlastní pohodlnosti, ve svém vlastním komfortu a proto se s ním děje to, co se s ním děje. A bohužel ten odraz té společnosti jsou ty děti. A teďka si představme, že jsme došli tak daleko, že se teďka říká, že se narodila první generace dětí, která nepřežije své rodiče. Je to už tak daleko vlastně ta míra různých cukrovek, různých dysfunkcí, alergií a dalších vlastně věcí, které se v tom organismu dějí. Děti zasahují. Přesně. Je půl desáté, jo? Je první zvonění je v půl, dvě jsou ve tři čtvrtě a tři jsou v deset. To je pecka. Je to, abys věděl, jo, jo, jo. Co tady zvoní. Jo, takže vlastně to je ten důvod vlastně i toho, proč ta dysfunkce v tom organismu nastává už tak brzy. Proč vlastně dochází k tomu učení toho mozku, těm návykům a vzorcům. Ano. Já si myslím, že velmi negativní roli tam hraje důraz na správnou výslovnost naproti správnému dýchání. Že se vlastně vůbec nemluví, že se vůbec u dětí jako neklade se akcent na to dýchání, ale na to, aby správně vyslovovali. A když se pokoušíte správně vyslovovat, tak používáte méně dechu. Jakoby, to si zkuste. Jakmile začnete jako vyslovovat, tak začnete dýchat nahoře. Jo, tady. Protože tenhle ten dech tam nepotřebujete vůbec. Na co? Na nějaké správné vyslovování. A když kladete na tohleto důraz a zároveň nedbáte na ten chod toho dechu, na ten volný dech, to znamená, že by děti měly víc zpívat, jinými slovy. Jo, kdyby zpívali, pospěvovali si, učili se přes zpívání, jakoby mluvit, tak budou používat jemnej, dlouhej dech na ten zpěv. Tak, jo? Já vám ještě doporučím druhou možnost. Já jsem vymyslel, říkám tomu, dechová abeceda. Je to vlastně pro děti, používají to už učitelky v mateřských školách, prostě známí, co s námi jezdili prostě na workshopy a tak dále, prostě jednoduše, je to jednoduchý systém, kdy u určitých písmenek se určitým způsobem vlastně dýchá. Je to taková forma hry, protože u těch dětí je nejdůležitější vlastně si umět hrát, vlastně všechno to uvést jako do hry, protože to dítě nebude jako, protože mu řeknete, dýchej funkčně, ne? Jasné. Že jo, to víme, že to prostě jako takhle nefunguje. Ale pomáhá takže jednoduchý pokyn, to je ten, který jsi říkal. Dýchej neslyšně. Tak, jo, ale jako tam vlastně ještě u té dechové abecedy jde o to, že třeba jsou tam u určitých písmenek formáty i takzvaného omování. Proto třeba om healing, om chanting a všechny ty formy omování, to bzučení, ta vibrace. Když oni vlastně měřili, protože Patrick McKeown se tím zabývá fakt jako ten zakladatel systému Oxygen Advantage celoglobálně, je to věc, která je neuvěřitelná, jako co se všechno dá jako změřit, jako tady toto neřeším úplně ve smyslu měřitelnosti, ale co chci říct je, že vlastně tím bzučením, tím tónem se zjistilo, že se vlastně ty paranasální dutiny rozvibrují tak, že se vlastně až 15-násobně produkuje NO, oxid dusnatý, který vlastně díky tomu potom ten om healing a om chanting je tak prospěšný pro to tělo, když vlastně se dělá po určitou dobu, protože ten chemický proces, který ten oxid dusnatý tam vlastně provádí spolu vlastně s tou úrovní vlastně té cesty k sobě, když to zjednoduším, tak vlastně dává tomu tělu x pokynu k tomu, aby bylo v naprostém rozvolnění, uvolnění a aby prostě jako fungovalo tak, jak má. Proto i pro ty děti
A čím dřív se samozřejmě funkčně začne dýchat prostě u toho malého dítěte, nehledě na ty přínosy prostě dýchání nosem oproti dýchání ústy, kdy zvyšuje vitalitu, snižuje objem dechovaného vzduchu, aktivuje brániční dýchání, je fyzicky i energeticky nenáročné, sklidňuje a uvolňuje, zlepšuje spánek a regeneraci, podporuje trávení, ohřívá vdechovaný vzduch, ochlazuje mozek, dezinfikuje ten vdechovaný vzduch, jak jsme se bavili o tom NO, tom oxidu dusnatém, snižuje krevní tlak. Je to prostě mraky jednoduchostí, efektů, vlastně, které se dějí. A tak málo stačí. Tak málo stačí k tomu, aby se vlastně zvrátil ten chod toho pochodu do té nevědomé hromadné mysli, kterou vlastně jako spousta lidí vlastně jako utváří jenom tím, že nám pořád má potřebu říkat, že my toho sami nejsme schopni. Že my máme poslouchat, jak se ty věci dělají od někoho jiného, protože sami to nezvládneme. Ten systém té oběti oproti tomu tvůrci je evidentní, je prostě z nějakého důvodu tak obrovský prostě jako živený, že vlastně ta sebedůvěra, ta důvěra v sebe sama tam vlastně jako v té společnosti je téměř nulová. Ty lidi prostě jako přestávají řešit sebe sama, ne proto, protože by byli jenom líní, ale protože vlastně vůbec nevěří sobě sami. Oni nevěří, že jsou něčeho schopni. A tak jednoduché věci, jako je třeba fakt studená voda, jako je propojení dechu a pohybu, prostě, jako je prostě zvědomění si, jako co všechno dokážu jenom díky sobě samému nebo sobě samé, je to nejlepší sebelásky, seberealizace a sebeúcty akt, který vlastně změní ten vztah k sobě a potom samozřejmě sekundárně i ten vztah ven a ty vztahy se potom budou měnit i kolem. Ano. Mohla bych si zeptat, já vím, že to není asi jednoduchá odpověď, ale mohla byste říct více o tom fasciální protahování? Je to vlastně, já mám velké štígro v životě na lidi, štígro štěstí, nevím. Je tu někdo, kdo neví, co jsou fascie? Já nevím. Tak, když si vezmete u ovoce třeba s jednodušším rozkrojím greb, mám tam ty trojuhelníčky, že jo, tak ten obal, vlastně ty trojuhelníčky je vlastně jakoby fascie grepu. Když budu mít kuřecí stehno, tak mezi tou kůží a svalem, ta rosolovitá tkáň, je vlastně fascie, která propojuje vlastně ty jednotlivé náležitosti. To, co se děje v těle, když řeším pohyb na úrovni svalové, tak v podstatě nemůže vyřešit dlouhodobě věc, která na úrovni svalové není. Jestliže si vezmu, že určité vztahy a souvztažnosti propojením fascií třeba, že na určitý sval je pomocí fascie napojen mozek, mozek. Ale mozek taky, ale je napojen žaludek a bolí mě žaludek a na žaludek budu brát prášky. Jo, dejme tomu. Ale problém může nastávat jenom v tom, že prostě zkrácenou fascií vlastně a připojením vlastně na ten sval prostě a jednoduše ten žaludek je potahován a proto bolí. Mně se stalo to, a zase to nebylo náhodou, tak jak náhody neexistují, že jsem měl takzvaný tenisový loket. Řekli mi to, protože jsem dlouhodobu boxoval, dělal jsem vlastně i squash, protože jsem fyzicky chtěl vlastně zabránit tomu stavu, v kterém jsem byl a myslel jsem si, že to vlastně půjde. A tak jsem silově, ano. A řekli mi, že vlastně mám tenisový loket. A ten problém, který tam vlastně byl, a to je for, který tam nastal, že 3 roky se řešil tenisový loket. Já jsem za to utratil 70 tisíc. Měl jsem na fokusovanou vlnu, takovou vlnu, tamto ortopeda, to všechno. A potom mi řekli, že mi vlastně musí rozřezat, znovu vlastně tam jako zašít znovu, tak jsem říkal, jako zbláznili, ne? A tak jsem měl štěstí, jak říkám, učil jsem angličtinu jednoho tenistu, který potřebovali do zahraničí a ten mi říká, já mám výbornou fyzio, prostě zajdeš za ní a uvidíš. Tak říkám, super, tak fajn. A ona, já jsem tam přišel a ona mi říká, no ale vy nemáte tenisový loket. A říkám, jak nemám tenisový loket? 3 roky mi řeší tenisový loket. Snad vím, co mám. No přesně tak. A říká, ale vy nemáte tenisový loket. A říkám, tak co mám? A říká, vy, drahý pane, díky tomu, co děláte, tak tady je X svazků svalových, které jsou vlastně upnuty do fasciálních pouzder. Fasciální pouzdra jsou upnuty do vazů vlastně do toho lokte. A díky tomu, že tam došlo ke kvantu mikrozánětů, tak vlastně došlo ke stažení. A to stažení potom vlastně způsobilo, že ty všechny vlákna vlastně tahly ten vaz v tom lokti a tam vznikala bolest. Ale ten vaz byl úplně v pořádku. Takže oni mi celou dobu 3 roky rozbíjeli něco,
co bylo úplně v pořádku. Mohli ti to vyoperovat. A mohli mi to ještě vyoperovat, přesně tak, což se naštěstí nestalo. A ona mi vlastně určitými technikami, hlubokou vlastně prací vlastně na tom rozmělňování na úrovni vlastně těch fasciálních vlastně vláken, začala řešit ty problémy, ty záněty, které tam vlastně byly. Za 3 měsíce bylo hotovo, bylo vymalováno, bylo bez bolesti a v ten moment jsem prostě jako zjistil, že fascie by mě asi měly začít taky zajímat jako nějak jako ve smyslu toho propojování, že když opravdu někdo může na ruce něco takového udělat, tak co potom prostě se dá vyřešit v rámci zádové fascie. Já poskládal jsem si to zase jako jenom jako pucle, ty jednotlivosti do těch souvislostí a třeba i u toho otužování. Když někdo třeba si říká, že si odpálí ledviny, on si neodpálí ledviny, on se hypotermicky pouze dostane tak hluboko, že se podchladí zádová fascie a jelikož její termoregulační složka je úplně jinde než u svalu, tak ona vlastně termicky ovlivňuje daleko déle při tom podchlazení té ledviny, které potom sekundárně mohou vlastně na to reagovat. A proto je velmi důležité vlastně potom jenom chápat, jak to v tom těle funguje a jak s tím zacházet. A jestliže prostě je to kolagen, že jo, ta fascie prostě je tkáň, která je vlastně jakoby rosol, jo, když si to v jednoduchosti představím, a má vrstvy. A ty vrstvy po sobě kloužou. A v momentě, kdy já třeba sedím dlouho, mám práci, která je sedavá, tak vlastně veškeré ty fasciální vlastně jako pouzdra zatuhnou a ty vrstvy přestanou klouzat. A proto je vlastně pochopitelné zase, že já nemůžu začít prostě jak střelený, prostě rvat, že na sílu všechno to rozhybu, protože si to urvu. Prostě jednoduše jako neudělám nic dobrého pro to tělo. Proto je místo toho tlaku velmi rozumné začít tak, jak to dělají právě ti Japonci a Číňani a cvičí to tai chi a ten qigong a různé ty vlastně schémata s jemným dechem, tak já jsem to ještě využil s prodýcháváním vlastně do těch jednotlivých oblastí, které jsou třeba problematické a s využitím vlastně toho dechu a tahu pomalu vlastně rozvolňovat a ty vrstvy těch fascií vlastně rozhýbávat. A oni potom sekundárně, tak jak vlastně máte to tričko, že jo, tady ho zatáhnu a tady to má efekt. Takhle funguje fascie, ještě navíc vlastně spříčené vlastně do S spoje vlastně skrze vlastně levou nohu na pravé rameno. Takže takhle to potom vlastně je popropojováno v tom těle a když si to jenom uvědomíte a začnete prostě jako opravdu s tím pracovat pozvolna, prostě nadělíte si to jako dar, jako prostě zase jako třeba rozcvičku 10-minutovou ráno, prostě krásnou, jednoduchou. Taky to tam máme, taky to tam máte zadarmo, můžete si to prostě vzít všichni. Je to vlastně o tom, že si to ti lidi můžou vzít, ať si to prostě použijou, protože bez sebe sama se v tom životě stejně nikdy nic nezmění. Prostě nedojde k tomu. A můžete prostě přečíst miliardu knížek a budete prostě velký znalec knížek. A to je všechno. Jo? Jako to jenom tak jako na okraj. Ne, krásně mluvíš. Fascie jsou fascinující v tom, že třeba pojedete v autě, budete mít otevřený okýnko auta, ono vám to bude foukat tadyhle na krk a vás bude bolet kotník na pravý noze. A vás vůbec nenapadne, že to je proto, protože se to natáhne přes celé to tělo. Ty fascie jsou právě fascinující v tom, že jsou kompletním jakousi pavučinou, která prostě všude všechno spojuje. A tudíž, že tady zatáhnete, tam se to projevuje. A když potkáte terapeuta, který to nechápe, tak on vám bude léčit ten kotník. Jo. On nepochopí, že... A ten, kdo to pozná, že jsi měl to štěstí s tou ženskou, že jo? Takhle já jsem měl to štěstí. Já bych jí udělal její reklamu, ale ona je tak zavalená, ne, že ona by mě zabila, kdybych jí řekl jí. A takhle já jsem měl to štěstí, když jsem viděl toho čínského lékaře, že jo? Který problém s ušima měl být údajně dlouho řešený. A on na základě 3 takhle těch tepů jenom přiložení řekl, problém nejsou uši, jsou to játra, na játrech je oheň, oheň se tlačí do uší a proto je špatný sluch. Předepsal čaj a bylo to hotový. Jo? Ale to je ten systém právě toho určitýho celostního pohledu, který je tady rozťah. Já jsem tě přejmenoval na Prostislav. Takže ty máš na to, že ta prostota udělat to prostě, jednoduše, tak já ti budu říkat prostě. Děkuju. Že mluví o této jednoduchosti, ale v té celistvosti. Jo, ne v té jednoduchosti těch jednotlivých věcí, ale toho celku. A v momentě, kdy se vychází z toho jádra, z toho celku v jednoduchosti, tak ono se to samo šíří na ty periferie. Že? Samo to funguje.
v tom je to moc pěkný, no, co říkáš. Stačí takhle ty fascie, ono to je fascinující téma, na to se dá studovat, jo, to je, jo, fascie jsou fascinující. Oni jsou právě, proto starý lidi jsou ohnutý třeba a tvrdý, protože už ty fascie nejezdí, už je tam hodně těch vrstev, a když se člověk neprotahuje. Ale zajímavý je to, že když se začnete protahovat v 50, v 60, v 80, vždycky to rozhejbete. Přesně tak, je to vždycky to rozhejbete. To je to fascinující. Není žádný limit pro to tělo. Není to pravda, že jako teď už je pozdě a stejně, co já teď. A stejně jako... tak s dýcháním. Jo? Je to vlastně přesně tak, jak Jarda říká, prostě to není tam žádný limit věku, není tam žádný limit stavu těla, je to jenom o tom začít tomu tělu rozumět ve smyslu toho pozorování a všímání. Já si prostě ho začnu všímat. Začnu prostě, přestanu brát to tělo jako automat, jako něco, co mi prostě jako slouží a nemusím se o něj starat a budu v té mysli a tam mi bude prostě říkat, co všechno ještě musím udělat. Jo, to je samozřejmě ten přesný proces té sebedestrukce. Vždycky to prostě dopadne blbě, pokud člověk spadne do toho objemu myšlenek, kyslíku, přemíře, teplé vody prostě, když si nadělí třeba večer, můžeme tady na závěr udělat krásnou techniku na spaní, jo, velice jednoduchou, no, ale to zase... protože budeme končit, tak si můžeme dáchnout, ale to je třeba další věc, kterou jako lidem nedochází u teplé vody vlastně večer, že spousta lidí si myslí, že když si dají horkou vanu, takže si způsobí jako strašně fajn stav, který jako úplně brutálně ovlivní kvalitu jejich jako spánku v dobrém. Přesně opak se, přátelé, stane v chemické reakci vlastně těla, protože horká voda v těle způsobí takzvanou hypervazodilataci. Vám se roztáhnou všechny těch 125 000 km kapilár, se vám roztáhne prostě brutálním způsobem. A není žádný přirozený mechanismus, vlastně, který by je stahoval prostě velice rychle zpátky, kromě studené vody, kterou když končíte, tak se vám krásně kontrahují, tedy stáhnou, krásně se vám tam uvolní NO, že jo, a vy máte potom opravdu kvalitní spánek, nikoli nekvalitní. Když ale necháte tu horkou vodu, usnete v domnění, že vaše únava je ta příjemná. Vaše únava není příjemná, vaše únava je jenom nutnost toho těla, protože je to tak vysoce energeticky náročný čin, který děláte, jenom pro jistotu naší minulé době, velmi dávné, kdy jsme tady byli, tak neexistovaly žádné horké sprchy, ale tisíce a tisíce let jsme byli prostě ve spojení se studenou vodou v přírodě, patříme tam, akorát jsme na to zapomněli. Teplá voda je tady nějaký 200 let, když pominu Island a nějaké prostě jako koupele speciální. A ta horká voda vlastně vám způsobí chemickou reakci, kdy to tělo se potom z té hypervazodilatace vrací v době, kdy spíte, zpátky do toho normostavu. A to ubírá obrovským způsobem na kvalitě spánku. Vy se vůbec frekvenčně nedostanete vlastně do těch nižších sfér toho spánku. A to tělo samozřejmě si neodpočíne. Probouzí se unavené, nerozumí tomu, jak je to možné. A prostě jednoduše ten člověk v tom komfortu té teplé vody ubíjí sebe sama. Vy si ji klidně dejte, ale končete studenou. Kontrahujte potom ty cévy, uveďte je prostě do toho normálního stavu a nechte potom to tělo krásně vlastně udělat ten spánek kvalitní za vás. Takže vlastně ta kombinace těch jednotlivostí potom do souvislosti, které vás nic nestojí, a to ani čas, protože vy stejně do té koupelny musíte zajít. A jestli tam prostě jako uděláte nějakou věc funkčně nebo dysfunkčně, a nebo ji uděláte pouze z principu komfortu, protože to je prostě fajné, a protože prostě já tu teplou vodu miluju, tak prostě co to mě dělá, ne? No tak prostě to neměním, no tak to nechám, tak je to taky v pořádku, jo, nemusím dělat všechno. To je právě i to z toho, co děláme, to je jako je to Paretův princip, že jo, prostě 80-20, vem si 20% prostě z toho, co jako ti někdo nabízí, a to prostě použij pro svou potřebu. To, co s tebou rezonuje, to, co s tebou ladí, jo? Spousta lidí, jak říkal Jarda, nemusí se otužovat. Skrze ayurvédu prostě existuje nějaký princip prostě vztahu ke studené vodě, jo? Já jsem třeba pita, oheň, moje partnerka je váta a prostě jako je to věc, kdy ona nemá vztah ke studené vodě jako já, jo? Prostě je to přirozenost. Je to jenom o tom, že si začnete pozorovat, co vám rezonuje, co s váma prostě jako tak nějak jako je v souladu, jo? Ale komfort činí nicotu ve smyslu, ale ne té nicoty pěkna, toho vnitřního klidu, ale nicotu ve smyslu života. Je to vlastně jako, je to žít za, jako, nebo jak se to říká, ne žít za mrtva, ale... Myslíš být mrtvý zaživa? Být mrtvý zaživa, ano, být mrtvý zaživa. Takže
místo přežívání prostě začít žít a odejmout si prostě jako spoustu aktů, činností, které souvisí s tím, že jako jinak si myslím, že vlastně to jinak jako nejde. Ale ono to jde. Vždycky je to možné. Je to jenom možnost. Jo, není to nutnost. Když se to stane nutností, tak mě to začne omezovat. Když mě to začne omezovat, přestanu to dělat. Proto já se nesmím omezovat, musím se začít osvobozovat. Osvobozování v tom, co si činím, činí z toho života potom to pěkné. Je to prostě for, který se tam prostě uděje a já jsem ten středobod a konečně nejsem na té druhé koleji v tom svém životě. Konečně jsem pochopil, že beze mě se v mém životě stejně nic neudá, stejně se tam prostě jako nic nezmění, stejně tam k ničemu jinému nedojde a potom skrze kvalitu sebe můžu potom měnit kvalitu třeba i těm ostatním. Třeba. Jo, ale ne, že je budu ovlivňovat, ale že jim dám možnost a prostor žít si ty vlastní životy skrze sebe sama. Že oni si začnou prostě jako být těmi vlastními středobody. To je vlastně ten for, který potom tu společnost může, je to můj úhel pohledu, neříkám, že to je pravda, ale je to prostě jako jenom logický selský rozum, který prostě jako velí ve smyslu toho vztahu. No tak jako na závěr se neomlouvej, to už. Je to pozdě, že? Teď nám začne říkat, že to není pravda. Hele, tak dejme si to na to usnutí. Tak. Já takže, to představuji, jak tady diváci usnou dneska. A takže jako my odejdeme a tady bude taková parta spát. Bavili jsme se o funkčním dechu a vlastně dýchání nosem během spánku a teďka vlastně jako druhá věc, o které jsme se bavili u toho usínání, že usínání potřebujete vlastně jako vypnout hlavu, že jo. První vypnutí hlavy je ideální studená voda, to už jsme si řekli proč, že prostě zapomenete na všechno, smějete ve všechny bordel za celý den prostě a máte klid. A nicméně, pokud se týká špatného vztahu ke studené vodě, tak je alternativa, to je dech. A ten vlastně reaguje relaxačně, když protáhnu výdechovou část. Jakákoliv forma protažení výdechové části, je jedno, jestli to bude omluvání, jestli to bude syčení, takzvané mindful breathing, nebo to bude jakákoliv jiná forma, jde jenom o to, že vy protáhnete výdechovou část. To znamená i systém 4-6, jo, na 4 vteřiny nádech nebo na 4 doby nádech a 6 dob výdech automaticky spouští relaxační vlastně část vašeho nervového systému, takzvaný parasympatikus. Důkazem toho jsou právě ty oné slinné žlázy, o kterých jsme se bavili, ale hlavně vám se díky technice, kterou teďka teda uděláme, velice jednoduše za 3-4 nádechy této techniky může snížit tepová frekvence až o polovinu, to znamená z nějakých 80 tepů až na 40. Sníží se mozková aktivita až o zhruba polovinu a samozřejmě mění se i přenastavení krve. Je to vlastně, aby tady odešli ještě o co dělat. Představa, že odejdou takový jako zpitomělí lidi. Jako. A nevíte, kde tu je tramvaj? A to je právě, když ti to je všechno jedno, že? To je to zlo. A tak to zkusme. Tak, takže ještě jednou. Forem je... Jak je to se smíchem? Se smíchem je to super, ne? Ten jde ústy, ten nejde nosem. Ale jako tak smát se samozřejmě musíš ústy, ne? Jako, no, jako... no, já se ptám, jestli nemáš nějakou techniku smíchu nosem. Smějte se nosem, chvilku. Vy jste teďka rozjetá, ukažte to. Nosem, jde to. Já bych to radši asi neukal. Jde to, směj se nosem. Ona je tady, vlastně jenom na závěr, teda dechová technika na dobré usínání je snížení stresové zátěže. A jestliže já prostě jsem kdykoliv v nějakém stresu, ta technika vlastně opravdu velice jednoduše reguluje vlastně míru kortizolu v krvi a opravdu vás dostává do té klidové části. To znamená, není to jenom o tom, když usínáte, ale je to, když jste někde třeba v nějaké zácpě, že? A všichni kolem jsou debilové samozřejmě, že jo, jako jenom vy jste tak jenom... jako... Takže prostě si, jak říká Eckhart Tolle, že si máte ty okamžiky využívat sami pro sebe, že jo, prostě jako užít si to, být v té radosti vlastně a vy si to můžete užít ještě funkčně navíc. Já znám jednoho autistu a ten nesnáší, když auto nejede a on to řeší třeba tak, že když se blíží k místu, kde vidí, že to nepojede, tak se vydá do vedlejších ulic a jede nějakýma vedlejšíma ulicema. A nejhorší je, když je v zácpě na té dálnici, tak on vyjíždí do pole a s rodinou a už ho dvakrát tahali z toho pole, že dojel, tak on to nakonec má vyřešený tak, že má sebou holení, manikúru a když dochází k těm zastávkám, tak prostě on potřebuje mít nějakou činnost, prostě, aby se nemarnil čas, ale když by zvládal dechové cvičení, tak.
Takže můžeme si to vyzkoušet. Ti, kteří ještě nespí, prosím. A ti, kteří ještě nespí, vyzkouší cvičení na usnutí. Je to velmi jednoduché při usínání. Samozřejmě, pokud máte partnera, kterému vadí sýčení, jakože třeba pasete hady, tak jako to není úplně ideální, ale nejlépe to funguje opravdu při tom sýčení. Technik je spoustu, jde opravdu jenom o to si prodloužit tu výdechovou část. Ta spustí parasympatickou reakci, je to prostě daná chemická reakce v těle skrze nervový systém, se sepne určité jiné spektrum hormonů a vás to uvede do úplně jiného stavu. Nádech je nosem a výdech je skrze ústa, kdy vlastně vy mezi zuby cedíte ten vzduch jenom v takovém proužku, ale tak, abyste se vlastně jakoby vycedili do uvolnění, ano, do uvolnění, nikoli do stresu, protože v momentě, kdy budete cedit jako tak si jako moc nepomůže. To nevypadá jako pak jako relaxace. Přesně tak. Když vám vadí syčení nebo partnerovi, tak prostě to místo mezi zuby dáte mezi rty. A budete prostě jenom mezi rty propouštět ten vzduch. Jo, je to jednoduchá prostě možnost, aby jako jste nikoho nerušili. Jde jenom o to typy prodloužit. Takže jdeme na to. Nádech. Do uvolnění, jo, jenom do uvolnění, žádný stres. Nádech. Tam, kam mě to pustí. Nádech. V této chvíli pusu začínají vlastně spouštět slinné žlázy. Začíná se... Já to už nemůžu, že ní. Jenom jsem vydechoval. A ten systém vlastně opravdu funguje velice jednoduše. Zavírá to okamžitě oči, okamžitě vás prostě... Ta aktivita toho mozku odchází do té relaxační části toho parasympatiku, toho nervového systému relaxačního. A daleko jednodušeji se usíná, daleko jednodušeji se zvládá stres, je to i pro... Jsou to velmi, velmi, velmi jednoduché nástroje na to, jak si začíte radit v situacích, které jsou běžné, které vlastně člověku jako nějakým způsobem každý ten den znepříjemňují třeba, protože nemůže usnout, nebo se mu nedaří prostě spát, nebo na druhé straně prostě je nervózní přes den a tady toto nestojí nikoho ani čas, ani peníze, nestojí ho to nic. Kdyby to někomu nefungovalo, tak prostě vydechne, chytí se za nos a drží se tak dlouho, než usne. No, já bych to jako doporučil, radši se přijďte podívat jako na ty videa, protože potom jako někdo řekne, že jsme mu porodili takovou kravinu, ty vole, a on se tam prostě odbachl v noci. Ale tomu to patří, tomu. Takže... je to... Takže tak, no. Tak, prostě má někdo tu poslední otázku, nebo něco, co se potřeboval zeptat a cítil by se nějak jako neklidný, že se na to nezeptal, nebo se nedozvěděl něco důležitého, nebo už všichni jsou krásně zrelaxovaní. Já myslím, že všichni už musí. Tam je ještě ruka? Umí, neumí, může, nemůže západní medicína změřit homeostázu? Já myslím, že homeostáza není měřitelná. Je to přesně ten problém, když někdo měří kvalitu spánku, tak je to vlastně stejná rovina toho, jak někdo jako se snaží změřit rovnováhu. Rovnováha v podstatě je linka, která neexistuje. My máme jenom vlastně jakoby možnost místo
takové oscilace jít vlastně blíže k té homeostázi, jo? Ale jako změřit něco, co je neměřitelné, co vlastně existuje jakoby v něčem, o čem naše mysl nebo chápání vlastně nemá ani zdání, ani tam nenakouklo do té moudrosti vlastně toho těla, toho vnitřního těla, toho vědomého prostě já, které tady je pořád, i když moje fyzické tělo už zemře, tak prostě jako ten strach z té smrti utváří samozřejmě ten problém během toho života. Ale v momentě, kdy já se budu snažit analyzovat něco z úhlu pohledu, co měřitelné není, co nejde vlastně jako jakýmkoliv způsobem kvantifikovat, tak se dostávám právě do toho problému toho, jak mi pořád jako někdo říká, ale je na to studie, jo? Jasně, na všechno je spousta studií a všechny prostě říkají něco jiného. A máme dvě možnosti. Buď se do nekonečna budu zabývat tím kvantem těch informací v těch studiích a budu jim věnovat svoji pozornost a tím pádem ještě více se odchylovat od té moudrosti toho těla, anebo prostě se na to prostě jednoduše vyprdnu, vrátím se zpátky k té jednoduchosti, k té prostotě opravdu toho tady a teď, když to velmi zjednoduším, a začnu pozorovat mé vlastní tělo, mé vlastní inteligentní já, která za mě dýchá, za mě bije srdcem, za mě vylučuje, za mě tráví a ničeho z toho já se neúčastním. Jak no, bych tak... toho vylučování je lepší. Jo, sedím tam. Je lepší tam být, že? Je lepší tam jako se zúčastnit. To potom může být až to. Ale vaše otázka směřuje k tomu základnímu, že jo? Že my jsme se dostali do světa, žijeme ve světě, když jsme uvěřili tomu, že vlastně všechno jde změřit. A pořád něco měříme a řídíme se těmi výsledky těch měření. A díky tomu jsme úplně ztratili kontakt se sebou samými. Připomíná mi to takový to, že by člověk říkal, tak jsem si Rosťo myslel, že mi je docela dobře, ale naměřil jsem si, že ne. To je ten aura ring vlastně, jako jo, to je ten, jako ten signál vlastně, jako že ty se vyspíš fajn a ráno vlastně se podíváš do aplikace, ale ty jsi spal na hovno. Šíš. A ještě stres, kortizol. Nejen, že jsi blbě spal, ale máš úplně blbou reflexi. Jasně. No a tady si myslím, že to je to, čeho od čeho je potřeba se asi už vzdálit pomalinku od tohohle toho, od té posedlosti tím měřením a tím takzvaně jakoby důkazem toho změření, protože to nás odvádí od schopností to cítit. Protože my jsme bytost cítivá původně. A když jsme schopni se zaměřovat na svoje cítění, na to, jak prociťujeme situaci, jak cítíme věci, jak prociťujeme myšlenky, nápady svoje, tak když se učíme prociťovat, tak získáváme mnohem větší bonus, než to, že máme nějaký přístroj na ruce, který nám pořád ukazuje nějaké hodnoty, já nevím čeho, v naší krvi, nebo jaký nesmysly. Na druhé straně, nebo vám úplně rozumím, protože já jsem taky potřeboval pořád důkaz a proto třeba i ta KP je měřitelná jednotka kvality dechu. Je to vlastně o tom, že proč se nespojuje vědecká obec a proč se nespojuje duchovní obec. Protože jsou vlastně odděleny, místo toho, aby jako člověk pochopil, že to ratio a to duchovno je prostě jednoduše jedno. A pokud já jsem opravdu jenom v té racionalitě a potřebuji ty důkazy, OK, tak mi je prostě ten dech, třeba skrze tu kvalitu toho, jak se sebou zacházím, jak se k sobě chovám, dá. Ta hlava postupně začne chápat, že není cesta jenom v tom měření, začne rozumět sobě samému, začne se naciťovat, tak jak říkal Jarda, začne si všímat toho, co vlastně to tělo utváří a na základě toho začne měnit ty aspekty toho chování k sobě. Takže není důležité jenom, co se mi děje, ale jak na to reaguju. Jestliže opravdu aplikuju, jestliže změním při nějakém zjištění ve svém životě něco a udělám to jinak. Jak říkal Albert Einstein, pokud prostě jako chcete v životě něco změnit a děláte ty věci pořád stejně, tak jste blázni. Prostě to nejde. Jo, není možno něco změnit v momentě, kdy já pořád v tom komfortu zůstanu a prostě nezměním nic a jenom to chci. Když to chci, tak to nemám, vyvolávám nedostatek. Jo? Takže to je vlastně věc, která je jednoduchá v uchopení vlastní aplikace. Takže proto já jenom říkám, že funkční dýchání je základ a motto pěti pilířů zdraví je radost dělat radost. Je důležité si začít dělat radost první sám a až potom z toho přebytku, pokud nastane, dělat radost těm druhým. A připomněl jsem mi ještě, promiň, takovou historku, vy jste mi připomněl z rakouské nemocnice, která, to se opravdu stalo, že oživovali pacientku, která byla nějak bezvědomí v komatu,
A oživovali jí, protože najednou srdce vypadlo, jo, nic tam nebylo. No a oživovali jí tak dlouho, než zjistili, že jsou rozpojeny kabely a že prostě ten přístroj je odpojený. Oni si nevšimli, že normálně funguje. Oni jí tam oživovali živou osobu docela vehementně. A až tam nějaká sestřička si všimla, tak... A ten oživující doktor říkal, ty sestřice, nikomu to neříkejte. To je až tak daleko, rozumíte? To je potom tak daleko, že ten přístroj ukazuje něco a my si nevšimneme, že v realitě to není pravda prostě. To, že si měřím tadyhle pauzu, tak to já přece vím, co měřím. Dejchám a měřím čas svýho přerušeného dechu, který jsem vědomě přerušil. Ale když mám na sobě přístroje, které mi ukazují nějaký chody v těle, který já běžně nevnímám, tak já přece už vlastně nevím, co tam kdo měří. A nemám ani jistotu, že to je správně změřeno. Protože vždycky existuje možnost chyby přístroje, že jo? Vždycky existuje možnost, že pojedete, já to vždycky říkám podle navigace, to je moje nejmilejší. Ty lidi věří navigaci, jedou a vjedou do rybníka. Protože tam je silnice. A ten člověk, když se ho ptali, jak jste tam mohl vjet, když vidíte rybník, on řekl, já myslel, že tam je silnice pod vodou, jakože... Že to jenom je jako louže, protože ta navigace, a opravdu, a tady u Nuselského mostu schodiště, že jo, na který vyjížděli lidi autama. Já jsem poslouchal pořád s velitelem hasičů pražských, který řekl, máme tam dvakrát do měsíce třikrát auto. A ty lidi jeli po schodech prostě. Protože navigace, a dojeli, kam myslíte, že dojeli? Na to odpočívadlo, kde to auto se vzpříčilo prostě. Jo. A on ten velitel hasičů říkal, už jsme tam měli i autobus. A to je ta demence, že jo, digitální demence, která pak nastane, kdy jako já budu věřit tady monitoru, a sice tam ty schody byly, no, ale jako... Takže tady se vracíme k tomu... Teď si představte, že tím monitorem je vaše mysl. Přesně tak. A díky Rosťovi se dneska večer jsme se teda vraceli k těm schopnostem původním, který si v sobě neseme a můžeme je objevovat a rozvíjet, protože prostě jsou naše, tak to je. Jsme tak vytvořeni. Tak to bylo pěkné. Yes. Pozor! Signál k tomu. Někdo bere léky, nebo? Jednou mi říkala divačka, já beru léky. Že zapípal, nebo ne? Bylo to něco důležitého? Mě vždycky v takovou chvíli zajímá, jako kdo volá a proč. Nebo co to je za zprávu, že jo? Jestli to patří k tomu tématu, že někdy je to tak udivující, že to ještě zaklapne do sebe. Máte tam někdo, kdo to, komu to zapípalo? Nepřiznal. Co? Já jsem si to jenom zapínal, už jsem myslel, že bude konec. A máte pravdu. Ještě jednu otázku, Rosťo. Jestli jsi zkoušel vlastně praktikovat tu terapii na někoho z té tvý rodiny? To je jako další vlastně z fóru toho, že přestože oni vidí, ví, že ta cesta ven je, tak v jejich zorném poli, jak bych to řekl, vlastního komfortu, to není ještě akceptovatelné. Rozumím. Tak to prostě. A to je taky zajímavé.